Pokud možno klimatizované poledne všem, i těm v těch horních řadách. Rád bych vás přivítal na dnešní speciální přednášce Iva Lukačoviče. Pokud jsem dostal správné informace, jedná se o jeho první přednášku na půdě vysoké školy a jsme rádi, že naše fakulta v rámci průmyslového partnerství se společností Seznam.cz má tu čest tuto přednášku uspořádat. Jinak přednáška je simultánně přenášena do posluchárny D3 a také, pokud budou všechny technické parametry a okolnosti tomu přát, bude také streamována postupně přes Cessnet na linky, které zadával Seznam.cz na svých stránkách. To je asi vše, co bych chtěl říct ze své strany a předávám slovo Ivu Lukačovičovi. Ještě. Aha, pardon. Tak, dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté, internetoví diváci, doufám. Ahoj, Michale. Znáte to, vždycky, když přijde nějaká velká hvězda nebo osobnost, tak oni pozvou nějakou méně významnou, možná až bezvýznamnou osobnost, která vás trošku navnadí. To je můj úkol, mé jméno je Vlastimil Pečinka. Mám na starosti ty ajťáky u nás Seznamu, tak mí kolegové tomu říkají temná strana síly. Já v dobré víře si myslím, že to říkají jenom kvůli těm zatemněným oknům a nikoliv kvůli tomu, že by měli černé myšlenky. No, já jsem si přišel užít těch pár vteřin slávy a protože se jich čas blíží limitně k nule, tak o Ivovi řeknu jenom málo informací. Ivo se jako každý z nás narodil, potom dospíval, studoval nějakou školu, začal pracovat, založil Seznam, vedl ho, pak se vzal exekutivy a dneska ideově vede Seznam. Má rád kytičky, létání, Marťo, doletěli jsme, létání a svého syna Ondru samozřejmě. Tak, já myslím, že už jsem dostatečně umělecky snížil úroveň, abych Iva potom vyzvihnul, tak jenom pár organizačních rad, respektive instrukcí. Naši hostesky budou tady přítomny po celou dobu přednášky. Máte k dispozici v dárkových baleních bločky a tušky. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište to na papírek, dejte to našim hosteskám. My ty dotazy se sbíráme a Ivo potom vlastně v druhé polovině vyhrazeného času na ně odpoví. Čili pokud máte dotaz na papírek, dostane se určitě na něho. A druhá věc, dostali jste takové čísilka, na závěr jako za odměnu vylosujeme 3 lidi, kteří dostanou malý batužek s logem Seznamu. Tak. A teď, dámy a pánové, dovolte mi, abych předal slovo a uvítal potleskem Iva Lukačoviče. Slyšíme se? Tak, vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Já si myslím, že ta informace, která tady zazněla, není úplně pravdivá. Já jsem na půdě vysoké školy absolvoval stovky přednášek, ovšem jako student. Na ČVUT jsem strávil 7 let a dostal jsem se do 4. ročníku. Pak jsem byl odejden. Člověk se, jak se člověk vyvíjí, tak se mění. Já se zeptám teďka vás, vy všichni jste kolem 20 až 25 let, všichni jste, někteří jste starší, omlouvám se, ale většina z vás je kolem 25 let. Kdo z vás si myslí, že jste dospělí, že jste po psychologické stránce dospělí? Nikdo z vás si to nemyslí, je to dobře. Psychologové zjistili, že osobnost člověka se vyvíjí a teprve kolem 30 let se nám definitivně až na dosmrti uspořádá ten žebříček hodnot a ta charakteristika toho člověka se vytváří až kolem 30 let. Takže kolem 30 let, co je nejvíce rozvodů, lidé často mění práci, zjišťují, že vlastně to, co dělali celý život, třeba si je nebaví. Ovšem, některé vlastnosti zůstávají od kolébky až na dosmrti. Kdybych měl charakterizovat já jednu vlastnost, která mi zůstala od kolébky a mám ji až poteď a mám pocit, že ta vlastnost je čím dál tím větší, tak je to lenost. Lenost, štěstí a intuice, to jsou vlastnosti, když jsem si analyzoval, proč vlastně jsem Seznam založil a proč ten Seznam vzniknul tak, jak vzniknul, tak to bylo kvůli 3 vlastnostem. Lenosti, štěstí a intuici. Dostaneme se k tomu dál. Jako malej kluk jsem strašně toužil být konstruktérem. Měl jsem stůl, byl jsem nesmírný introvert, neměl jsem žádný kamarády, s nikým jsem si nehrál, seděl jsem za stolem a furt jsem něco kreslil. Mojí nejoblíbenější knížkou byl malej technický slovník, který táta koupil někde z antikvariáty, já jsem si ho četl vždycky do půlnoci a tam jsem prostě, ten jsem byl načtený celý a tam jsem prostě četl ty a na tom stolku malým, který jsem měl, jsem kreslil různé věci. Když mi bylo kolem 10 let,
tak jsem měl z bráchu, měli jsme počítač Sinclair ZX81 a protože jsem byl strašně introvert a nebyl jsem moc sociální, tak jsem nevěděl, že vlastně je možný ty programy vyměňovat, že je možný se přihlásit do nějakého klubu a tam ty pirátsky, ty kazety si vyměňovat a můžu si nahrát nějaký hry a ty hry na tom Sinclairu hrát. Takže já jsem na tom Sinclairu neměl žádný programy a chtěl jsem strašně hrát hry, tak jsem se prostě naučil assembler a ty hry jsem si musel naprogramovat. Takže jsem strašně nahrál počítačové hry a protože jsem nevěděl, že ty hry dají ukrást, tak jsem si všechny ty hry musel naprogramovat. A strašně mě vadilo, že ten počítač je prostě u obrazovky, u televize a strašně jsem chtěl přijít na nějaké zařízení, kde bych si ty hry mohl hrát ve škole, po přestávce, kdekoliv. Když byl 10 let, tak jsem na Úřad průmyslového vlastnictví podal svůj první patent a to byla taková malá krabička, která umožňovala hrát hry kdekoliv. Dávaly se tam do toho maličké kazetky, mělo to několik tlačítek a tak dále. Ta paní z Úřadu průmyslového vlastnictví si myslím, že byla mrtvá smíchy, protože ten dopis obsahoval asi 20 hrubých chyb. A ten dopis mi teda vrátila s takovým vlastním sdělením, že není možné patentovat nějaký nápad, že je možné patentovat to technické řešení toho nápadu a přesně popsala, co všechno je možné patentovat, co ne. Já jsem byl z toho strašně smutný, několik let potom firma Nintendo vymyslela tenhle přístroj, který vypadal naprosto stejně jako to, co jsem vymyslel. Tehdy mi došlo, že ten, kdo něco vymyslí, nemusí být ten, kdo z toho má nějakou odměnu. Že důležitá je věc vymyslet a teprve potom ji zrealizovat. A bohužel často se stává, že ten, kdo něco vymyslí, z toho nemá žádnou odměnu a tu odměnu má pak někdo, kdo to realizuje. Když jsem začal studovat, tak jsem šel na fakultu strojní, protože jsem byl línej, takže jsem na základní škole prospěl s průměrnými výsledky a byl jsem línej se učit někam na gymnázium. Tak jsem šel na strojárnu, na střední průmyslovou školu strojní, protože tam šel můj brácha, já jsem byl línej prostě hledat něco jiného. Vystudoval jsem strojařinu, myslel jsem si, že stát se leteckým konstruktorem je ta správná věc, to studium mě moc nebavilo. Pak jsem šel na ČVUT fakultu strojní, protože tam šli všechny moji spolužáci a furt jsem si myslel, že budu konstruktérem a že prostě budu něco vymýšlet, ale nějakým způsobem se cítil, že to nebylo to pravý. Měli jsme tam jeden předmět, který mě bavil, to byly počítače. Byla tam počítačová učebna, vybavená 286 v textovém režimu, který nikdo neuměl přepnout do grafického režimu. A tam jsem se vyžíval. Jako semestrální práci jsme měli za úkol napsat počítačový program, jakýkoliv, v Pascalu. Ty vyučující předpokládali, že drtivá většina lidí ten program někde popšlehne a že prostě ty lidi tím předmětem projdou. Protože mě to bavilo, tak jsem na Pascalu naprogramoval program, který v podstatě nakreslil, který přepnul ty počítače s těma strašnýma textovýma terminálama, který nikdo nevěděl, že se dají přepnout do grafického režimu, přepnul do grafického režimu a který tam zobrazil trojrozměrnou převodovku, která se točila a byla krásně nasvícená. Byly to úplně ty nejprimitivnější algoritmy pro zobrazování 3D těles. Já nevím, jestli z vás tady někdo studuje počítačovou grafiku. Je to ten algoritmus, kdy kreslíte, vykreslujete ty zadní plochy, vykreslujete těma předníma, ty přední plochy překryjou ty zadní plochy a podle úhlu světla vůči úhlu té plochy prostě zvolíte nasvícení té plochy. To jsem dal do nějakého bufferu a ten buffer jsem tam dal najednou, takže to vypadalo, že to vykresluje strašně rychle. No a ta převodovka se tam otáčela a zbudilo to prostě pozdvižení na celé fakultě. A ta vyučující, která měla být v podstatě lojální té své fakultě strojní, řekla, teda pane Lukačovič, vás je na strojárnu škoda, neměl byste jít radši na FEL. Tak jsem si říkal, že má pravdu a že bych asi měl zkusit přestoupit na FEL, na fakultu elektro. A šel jsem na studijní oddělení, bylo to někdy takhle na jaře, abych si dojednal přestup. Ten přestup byl celkem jednoduchá věc. Přišel jsem na fakultu elektro, na studijní oddělení, zaťukal jsem a řekl se, prosím nás pěkně, já bych chtěl přestoupit na fakultu elektro. A tam byla nějaká paní s takovými žlutými vlasy a řekla, máte smůlu, je pozdě, ty přestupy se přes 14 dny uzavíraly, prostě musíte počkat celý rok. Zabouchla za mnou dveře. Já jsem se nevzdal, ten program počítačový jsem nahrál na disketu, našel jsem si ve studijní knížce, kdo je nejvyšší postavená osoba vůbec celého ČVUT. Napsal jsem osobní dopis, myslím si, že tam už nebylo 20 hrubých chyb, že jich tam bylo jenom 15. A poslal jsem ho tomu děkanovi nebo rektorovi. Chvilku si nic nedělal, za 15 dní na telefon k nám doma, tenkrát ještě mobily nebylo, někdo zavolal, já jsem to zvednul a řekl se, prosím vás pěkně, je tam pan Lukačič. Řekl, u telefonu je tam pan Lukačič mladší. Ano, u telefonu Lukačič. Dobrý den, tady je rektor ČVUT, jste přijat na naší fakultu. Běžte tam a tam na studijní oddělení, věříte si podrobnosti. Já jsem byl úplně jako vyšokovaný, že mi nevolá jeho sekretářka, že mi volá on sám. Nicméně šel jsem na studijní oddělení a ta paní blondětá, která mě vyhodila z těch dveří, tak ta už takhle jako poklonkovala ve dveřích. Byla tam připravená složka s mým jménem Ivo Lukačovič, tam už to prostě byla ta disketa založená. A tak jsem se dostal na ČVUT v podstatě bez zkoušek. A kdybych ty zkoušky měl udělat, tak bych je asi neudělal, protože
tam byla hodně složitá matematika a pochopitelně měl jsem možnost vstoupit rovnou do druhého ročníku a protože jsem se té matematiky bál, tak jsem vstoupil radši do prvního ročníku a zaplať pámu za to. To ČVUT mělo pro mě obrovský význam a strašně děkuji za to, že jsem tam byl. Seznámil jsem se s internetem, seznámil jsem se s Unixem, seznámil jsem se se spoustou lidmi a ta škola mě opravdu bavila. Některé zkoušky jsem měl, nebo některé předměty jsem měl tak rád, že jsem dělal třeba až na potřetí. Já se mluvám, já jsem trošičku hlasově indisponován, takže já to přednáška, jak jsem ji takhle udělal, tak doufám, že bude zajímavá a bude krátká a pak bude hodně prostoru pro vaše otázky. A já pevně věřím, že ty otázky budou dlouhé, můžete klidně přemýšlet a já pak budu krátce odpovídat, aby si moje hlasivky odpočinuly. Na tom ČVUT jsem se začal zabývat různými technologiemi, které se týkaly internetu. Já jsem tam dostal k internetu, začal se vytvářet první webovské stránky. Nejdřív jsem udělal webovské stránky Jary Cimrmala a strašně mě nadchlo, že prostě ty stránky chodí lidi. Já jsem seděl u toho počítače a sledoval jsem, jak se v tom logu přibývají ty záznamy, jak prostě dneska mi tam přišli 3 lidi a dneska mi tam přišli 4 lidi a 5 lidí a 2 lidi mi napsali e-mail. Prostě z toho Ivo Lukačoviče, introverta, nesociálního, se díky internetu stával člověk, který v podstatě z té své introvertní skořápky začal vystupovat. A neříkám, že jsem se stal extrovert, ale začal jsem s těmi lidmi komunikovat. Zpočátku aspoň e-mailem. Nikoliv osobně, prostě mi tak vyhovovalo. Strašně mě bavily ty technologie, jako TCP, IP, C, kompilování jádra, Unix a tak dále. V té době jsem začal obdivovat ty americké vyhledávače, Infoseek, Yahoo, Lycos, Google v té době ještě ani vůbec neexistoval. A rozhodl jsem se, ten úspěch s těma stránkami Jary Cimrmana mě tak nadchnul, že jsem se rozhodl, že udělám první český vyhledávač. Pochopitelně mě inspirovala Yahoo, začal jsem to psát a protože jsem byl línej a neuměl jsem žádný programovací jazyk pořádně, všechno jsem tam jako to, tak jsem to napsal, bylo to splácené na shellu a perlu, prostě nějaký shellový skript, ten shellový skript volal prostě nějaký perlový skript, ten perlový skript prostě otevíral nějaký soubory a z toho se ten seznam kompiloval. Když jsem dělal ten seznam, tak z těch škál těch technologií, které mě bavily, mě nejvíc bavil počítačová grafika, tím nemyslím 3D kreslení a tak dále, tím myslím prostě CorelDRAW a Adobe Photoshop. CorelDRAW v té době, dneska ten program moc lidí nepoužívá, CorelDRAW byl v té době nejrozšířenější vektorový grafický program. A já jsem se tam naučil těch pár funkcí a nejvíc mě nadchla funkce deformace písma. Jste napsal nějaký písmo, převedli jste si to písmo do křivek a tam jste si brali ty křivky a to písmo jste deformovali. A takhle vypadalo první logo seznamu. Na ČVUT jsem se seznámil taky s klíčovými lidmi, kteří mi pomohli ten seznam vybudovat. V roce 1996 jsem ten seznam založil a tady to jsou asi základní údaje. Počet seznamáků, 1 one-man show, 1000 lidí denně, obrat Lukačoviče. Největší problém byl, že jsem ten seznam řídil z ložnice rodičů a ten modem US Robotics, když se připojoval k internetu, tak budil mýho otce. Když jsem založil ten seznam jako vyhledávač, tak mě ani nenapadlo, že budu muset založit firmu, ale všem ten provoz toho serveru něco vyžadoval a proto jsem si musel založit živnosťák a musel jsem začít podnikat. V té době jsem nevěděl, co to je faktura, nevěděl jsem nic o biznesu, prostě to tak nějak přišlo. Bylo potřeba začít vydělávat nějakým způsobem peníze, já jsem umístil ty reklamní bannery, snažil jsem se nějak prodávat, šlo to velice těžce, nicméně seznam už v té době měl jakousi pozornost médií. Já si pamatuju, že když ten seznam vznikl, tak mi volal pan Winter, to byl novinář, jeden z prvních novinářů, který vůbec věděl, co to je internet a tím internetem se zabýval, psal do Profitu a zavolal mi, nejdřív mi napsal e-mail, prostě vznikl seznam, tak mi napsal e-mail a řekl, prosím nás pěkně, chtěl bych vědět, kdo za tím stojí, já jsem zvedl telefon, dobrý den, tady je Ivo Lukačovič. A na druhé straně se ozval ten pan Winter a říkal, já jsem tady Winter, chtěl bych napsat o tom seznamu a chtěl bych vědět, kdo za tím stojí. Já říkal, no přece já za tím stojím. Říkal, prosím nás pěkně, vy jste student, který stojí za stránkami Jary Cimrmana. Já bych věděl, která firma za tím stojí. Říkal, ne, já za tím stojím. Ten pan Winter mi opravdu nechtěl věřit, že za tím stojím já. A spousta lidí mi pak nechtěl věřit, že za tím stojím já. Já jsem ty lidi v tom nechával, protože jsem zjistil, že když komunikuji s našimi zákazníky a klienty e-mailem a když zachovávám ten status velké firmy a nikdo neví, že to je one man show, tak jsem schopen je udolat a nějakým způsobem z nich dostat peníze za reklamu. Jakmile se dozvěděli, že jsem to jenom já, tak z nich žádné peníze nedostanu. A to je první moje životní zkušenost, kterou jsem udělal.
Lidi neposuzují věci podle toho, jaké jsou, ale podle toho, jak vypadají. Tady na levé straně, po vaší levé ruce, vidíme nějakého seriózního muže. Podle mého názoru je to nějaký pojišťovací agent, má takové trošičku vypasené bříško, ležérní košily, možná je to nějaký makléř. Je to rozhodně nějaký mladý seriózní muž nebo starší seriózní muž, který by vám byl schopen určitě prodat nějaké životní pojištění. Už si dovedu představit, takový má silný stisk ruky a že prostě je to příjemné s takovým člověkem posedět. Po vaší pravé ruce bych řekl nějaký blázen, vidíte vzadu je nějaký člověk, který se mu směje. Řekl bych, že ho pustil z nějakého ústavu, možná je to dokonce nějaká bláznivá žena. Ale takhle ty věci vypadají. Jaké ty věci ve skutečnosti jsou? Drtivá většina věcí je uvnitř jiných, než jak vypadá. Ať už se to týká politiky, práce, vašich známých, čehokoliv. Úplně kritická na tom jsou média, kde v podstatě média popisují nějakou skutečnost, která je ve skutečnosti nějaká jinak, když se půjdeme do hloubky. Vy sami toho můžete ve svém životě využít. Když půjdete nějaký první přijímací pohovor, až vystudujete tuhle školu, buďte si jistí, že kurikulum víte, to, co umíte, bude až druhá věc, která bude rozhodovat o tom, jakým způsobem jste na toho prvního zapůsobil. První věc bude váš vzhled. Když jsem zjistil tady tu vlastnost, tak jsem toho v mnohém i začal využívat. Například v roce 2000, když jsem hledal investora, tak jsem s tím investorem měl velice výhodnou smlouvu. Ta smlouva byla hodně neobvyklá. Ten důvod, proč jsem měl tu smlouvu tak výhodnou, byl v tom, že v té době jsem měl dlouhé vlasy, odtrhané džínsy, oni chodili na jednání s profesionálními drahými právníky, v kravatách, všechno. A všichni považovali za naprostého hlupáka v oblasti toho biznisu, v oblasti toho investičního biznisu. Já jsem skutečně hlupák byl v oblasti toho investičního biznisu, ale měl jsem v Čechách kamaráda, který byl z Ameriky a který mi radil, jak ty smlouvy mám udělat. Dokonce v té době do Prahy přijela Esther Dyson, což byla slavná investorka, a tam mi také pomáhla, jak ten deal mám udělat. A protože oni si mysleli, že jsem takový, jak vypadám, tak ty smlouvy dopadly dobře pro mě. Ve vašem životě zaměřte se na to, jaké věci ve skutečnosti jsou a nikoliv tak, jak na první pohled vypadají. A využijte toho ve svůj prospěch. Na ČVUT jsem potkal některé z klíčových lidí, kteří dodneska ten seznam pomáhají utvářet. Já jsem zároveň podnikal, zároveň jsem ještě studoval, byl jsem taková trošičku celebrita v tom ČVUT, protože ti lidé ten seznam používali, hlavně sekci zábava erotika, která byla tenkrát velice populární. Navrhovali nové odkazy. Ten člověk po vaší levé ruce je Štěpán Škrob. S tím jsme měli společné přednášky a strašně mě nadchlo, že ten člověk tomu strašně rozumí a strašně tomu hoví a je velice charakterní. A zjistil jsem, že studujeme stejný předmět, nějakou výpočetní techniku, nějaké programování v jazyce C++ a že máme stejné zadání. Máme jiného vyučujícího, ale stejné zadání semestrální práce. Principem toho zadání znělo to, že na protokolu UTC, na protokolu UDP udělat TCP, to znamená, že máme nějaké jakoby nezabezpečené spojení UDP/IP a my jsme měli na základě toho UDPčka udělat něco jako TCP/IP. Já jsem pochopitelně dělal seznam, takže jsem neměl čas ty semestrálky řešit a tak jsem Štěpána poprosil, když má jiného vyučujícího, jestli by mi tu práci nedal, že já tam něco pozměním, aby to nebylo poznat a že to prostě taky prezentuje jako svou práci. Štěpán teda s tím souhlasil, tu práci mi předal, řekl mi, co mám k tomu říkat, jak to vlastně funguje, jak to mám pozměnit, tak já jsem pozměnil fonty a velikosti fontů, všechno. Tenkrát se to tak dělalo. Dneska je na to nějaký program, který byl vyvinut na této fakultě, který ty duplicity hledá, takže dneska by to tak snadno nešlo. A prezentoval jsem to tomu vyučujícímu. Všichni, kdo měl tohle zadání, ten systém řešili stejně. To TCP/IP funguje tak, že máte nějaký sliding window a v podstatě odesíláte ty pakety informací v tom okně a takhle to posouváte celý to sliding window. A ten Štěpán udělal něco úplně jiného. On měl takhle ten vstupní uzel, tady měl ten výstupní uzel. A on měl za úkol přenést tyhle informace odsud sem a on je prostě takhle vyházel do té nezabezpečené sítě. Takhle nějak pozbíral a pokud jsem nějaký ten paket nedorazil, tak si to ten uzel o ten bod řekl v nějakém autu. A v podstatě něco takového je úplně úžasné pro nějaké nezabezpečené Wi-Fi sítě a tak dále, kde ta kvalita toho spojení není z velká, protože když by se na tady nějaké nezabezpečené sítě, nějaké rádiové sítě vzalo to TCP/IP a vzalo by se to sliding window, tak pokaždé, když tam dojde k nějakému
přerušení, tak se to sliding window zase musí vrátit, takže tady to by bylo daleko efektivnější pro nějaké sítě. Já jsem to prezentoval tomu vyučujícímu, netušil jsem, že je to nějak geniální a ten vyučující prostě, už když jsem mu to prezentoval, začal tak jako nějak divně dýchat, červená, já jsem říkal, trceně to tady, prostě už jako se to profláklo, já ten zápočet nedostanu. A on z ničeho nic mě přerušil a začal říkat, to je geniální, to jste vymyslel sám. Říkal, no, prostě jsem pěkně nevymyslel, to jsem to sám. Přiznal jsem se k tomu, že to teda vymyslel kolega. A on říkal, na to byste si měl udělat nějakou diplomovou práci. Problém bylo to, že prostě se o tom chtěl neustále bavit, jak je to geniální, jak to funguje. Takže jsem s tím měl trošičku problémy. No vůbec to ČVUT bylo standardní, byli tam někteří kantoři, kteří opravdu vyžadovali důslednou prostě přípravu, takže jsem třeba z teorie pole jsem dělal na 2x a teorie grafů jsem dělal na 3x, ale byl tam třeba vyučující nějaký pán XY, který učil programovací jazyk Unix a tam prostě se stačilo přijít a říct, a on se vždycky zeptal, umíte to? A ten stačil říct, umím to, a on vám dal 2. A nikdo se neučil, všichni říkají, umím to a já vám dám 2. Já jsem tam přišel a on říkal, Lukášovič, umíte to? Já říkal, umím to a dokonce se to učil. A říkal, vy jste se to učil, tak to vám dám 1. Takže všichni měli 2, já jsem měl 1, že jsem řekl, že jsem se to učil. Po vaší pravé straně jmenoval se Zemánek a studoval Unix. Já jsem ten Unix měl rád. My jsme měli takový mašiny. Mám dojem, že to byl ICL, to byly skutečně textové terminály. Tam byla klasická ANSI terminál 100, jenom zelený fonty, nešlo to přepnout grafického režimu. A já jsem tam naprogramoval Dooma. Tenkrát se v těch počítačových učebnách, kde byly Windowsy a kde byl DOS, se všichni hráli Dooma. Když se ten Doom spouštěl, tak tam byla taková inicializační obrazovka, kde prostě běžaly nějaký tečky prostě po té obrazovce a initializing Doom a initializing loading libraries a tak dále. A všichni ty počítačové učebny s těma PCčkama, s těma DOSama byly obsazený, protože všichni hráli Dooma a ten Unix tam toho nikdo ho nezajímalo, protože tam prostě ten Doom nevšel spustit. A já jsem tam přišel a na první hodinu Unixu jsme se učili shell a hned druhou hodinu Unixu jsem v tom show naprogramoval program, který emuloval v podstatě v textovém režimu spouštění toho Dooma. Takže to se tam vypisovaly ty tečky a vypisovaly se tam loading libraries, prostě normální shell tam vypisoval a na konci prostě segmentation fault error a vrátil se to zpátky do shellu. Já jsem prostě přišel, pane Zemánek, sem někdo nahrál Dooma. A říkal, to není možný, to jsou textový terminály, tady jako Doom nemůže jako. A tak jsem to spustil, jo, prostě. A skutečně kolem mě prostě bylo halda lidí, všichni na to koukali, že jo, a Zemák. To je zajímavé, zkuste manuálovou stránku Mandu. Manuálovou stránku to nemá. Tady zajímavé, zkusíme tam nahledat nějaké cesty a skutečně se snažil to rozchodit. Pak se ukázalo, že jsem si dělal legraci. Ale výhodou bylo v tom, že prostě pak po mně tam někdo si ten skript skopíroval, ale bylo asi dalších 10 lidí, kteří takhle prostě své spolužáky prostě jakoby dostali na špek. Po vaší pravici je fotka Pavla Zimy, kterého jsem také na ČVUT potkal a který je jednou z klíčových postav seznamu. Ten seznam tenkrát byl one man show, už jsme měli prvního zaměstnance Davida Matyáše, který prodával reklamu. A Pavel Zima studoval na ČVUT a docházel do seznamu pomáhat po večerech, montoval počítače, staral se o ty servery. Tenkrát jsme neměli žádné peníze. Cokoliv jsme viděli, za to jsme kupovali servery. S Pavlem Zimou jsme hráli takovou, zhruba 2 roky jsme hráli takovou prostě hru. Já jsem viděl, že Pavel prostě je student, studuje, bydlí na kolejích, nemá žádné moc velké životní náklady a Pavel zase věděl, že seznam ho strašně baví, že ho baví ta práce. Věděl, že já mu prostě nebudu dlužit ani korunu, pokud ty peníze budu mít a že seznam ty peníze nemá. Vždycky, když ten seznam ty peníze měl, tak jsem mu něco dal a hráli jsme takovou hru jednou za měsíc, jsem vždycky přišel, Pavle, ty jsi mi už dlouho nevystavil fakturu, vystav mi prostě fakturu, já bych ti rád zaplatil nějaký peníze. A Pavel věděl, že takhle jako prostě fabuluju, protože žádný peníze nemám. Tak Pavel říkal, no já ti někdy vystavím. Já jsem zjistil, že Pavel Zima pro seznam jezdí vlastním autem, nějakým takovým měl starýho Volkswagena Golfa. Já říkal, Pavle, já vím, že mi tu fakturu vystavit nechceš, mi se to možná hodí, jako, ale nechci aspoň proplatit ten benzín, aby si to nedatoval z vlastních peněz. Říkal, Ivo, prosím tě pěkně, mě to moc nežere a je to stejně jenom nafta. Takže asi tenkrát takhle vznikal seznam. Bylo to nadšení, nebylo to o tom, že by někdo chtěl budovat nějakou velkou firmu, že by někdo myslel si, že tady vznikne nějaká velká firma, že to bude vydělat peníze. Bylo to prostě nadšení, všechny nás to bavili. Pavla bavilo montovat počítače, hrát si s tou technologií. Mě bavilo ty věci programovat, dělat tu grafiku. Každýho to bavilo, někdo to dělal to značení.
Nikomu z těch lidí, co takhle seznam mi pomáhali dělat, nikomu jsem nezůstal dlužen ani korunu. Většina z nich v seznamu ještě zůstali a mají nyní výrazné podíly na zisku. Pavel Zima i Štěpán Škrob si staví rodinný domek za Prahou, takže si myslím, že jsem jim nezůstal nic dlužen. Ten seznam v té době neměl peníze a já sám jsem pro svůj život peníze nepotřeboval. Problém bylo, že jak se ta návštěvnost internetu rostla, tak bylo potřeba skutečně dokupovat další a další počítače. Moje další zkušenost zní, dělej, co tě baví a peníze přijdou sami. Můj táta, když jsem se svěřil mýmu tátovi, že prostě mám problém s penězma, že nevím, co dělat, tak táta přemýšlel, co dělat, jestli nějaký úvěr do banky, nebo jestli prostě založit nějakou neziskovou nadaci, která by ten seznam sponzorovala, nebo požádat státní správu, která by to dotovala. A dal mi malou knížečku, dělej, co tě baví a peníze přijdou sami. Je to obrovská životní zkušenost. Když se na to koukneme racionálně, tak si na to můžeme koukat tak. Pokud budete celý život dělat, co vás baví, a nepřijdou peníze náhodou, ty peníze nevyděláte. Nic se nestalo, protože jste dělali, co vás baví. Pokud přijdou peníze, bingo, vyhráli jste v loterii. Pokud budete celý život dělat něco, co vás nebaví a peníze nepřijdou, to je ta nejhorší možná věc. Jste naštvaní v životě, děláte něco, co vás nebaví a ještě z toho nic nemáte. Pokud děláte celý život něco, co vás nebaví a máte z toho peníze, je to vaše svobodné rozhodnutí. Nicméně, já jsem se zaměřil na tady to, zjistil jsem, že to skutečně tak funguje. Když jsem se koukal na historii amerických firm, velkých amerických firm, jako Microsoft, eBay, America Online, Amazon, Google, žádná z těchto firm nevznikla tak, že by se někdo sednul a řekl tak a teďka založím firmu a bude to velká firma, bude vydělávat peníze. Všichni ti lidé byli motivováni tím, že bavili ty technologii, chtěli být součástí toho dění a ta firma vznikla tak jakoby nějakým způsobem náhodou. V té době skutečně tím největším nákladem byl ten hardware. Tenkrát jsme měli celkem výhodný hosting na Cessnetu, dneska se to nedovedeme představit. Tenkrát umístění počítače dedikovaného vlastního na Cessnetu stálo 5 000 korun měsíčně s unlimited traffic, to znamená, že s jakýmkoliv trafikem. Největší problém ovšem byl ten, že tam byla ještě taková klasická ethernetová síť, já si myslím, že dneska se to nepoužívá, taková ten klasický koaxiální kabel, to znamená, že pokud jste na tom počítači byl administrátor, tak jste mohl odposlouchat veškerý trafik. Takže i když ten počítač byl můj nebo Seznamu, a i když prostě si tam člověk nadkonfiguroval, co chtěl, tak tam nesměl být root. Všechno, co člověk chtěl udělat, jakoukoliv administrativní změnu, tak musel jít za panem Pelechem v Cessnetu a říct, prosím nás pěkně, já bych chtěl novou verzi jádra, já bych chtěl patchovat Apache, já bych tam chtěl nějaké zabezpečení a prostě doprošovat se k tomu, aby se tam provedla nějaká změna. Takže pochopitelně jsem s tím nesouhlasil a nevím, jestli na Linuxu dneska je tak běžný stát se rootem, ale tenkrát nebylo problém si svůj vlastní počítač hacknout, takže jsem si ten počítač hacknul, stál potají, když tam Pelech nebyl přihlášený, tak jsem prostě po nocích se tam zalogoval vždycky jako root, měl jsem se nějaký administrativní zásah a pečlivě jsem vždycky smazal logy, aby nebylo poznat, že jsem tam byl jako root. Jednou jsem tam přišel na cestě něco vyřídit a Pelech na mě, hele Ivo, ty jsi tam root? Říkal, já jsem tam root? To není možný, jak ne? No, já jsem poznal, že jsi tam jako root. Říkal, jak to může vědět, že jsem tam root? No, je tam nová verze jádra. Jsem si zkompiloval verzi jádra a pochopitelně tomu neušlo. Kolem toho roku 1998-1999 ten seznam skutečně postrádal peníze a já jsem začal vážně uvažovat o nějaké další možnosti investování, financování. Dozvěděl jsem se o venture kapitálu a v Americe ta internetová bublina byla na vrcholu, index Nasdaq, index akciových trhů, měl nějakých 3000, 4000 bodů a rostl strašným způsobem nahoru. Firmy jako Amazon, Yahoo, eBay, to už dávno prostě udělali svoje IPO a jejich akcie, jejich zakladatelé byli miliardáři, ale u nás ten rizikový kapitál prostě spál, nikdo si těch internetových firm nevšímal. Ten rizikový kapitál je způsob financování, pokud někdo z vás začne podnikat zvlášť v nějakém technologickém oboru, tak se možná s tím rizikovým kapitálem seznámíte. Já jsem s tím rizikovým kapitálem udělal zkušenost, která je spíš špatná než dobrá. Já jsem teda neměl rizikového investora, ale udělal jsem spíš špatnou zkušenost. Funguje to tak, že ten původní majitel má firmu, ve které má 100% a dojde k nějakého bodu, kdy potřebuje další financování. Protože ta firma nemá žádný obrat a asi velice těžko by scháněla nějaký bankovní úvěr, tak ten původní zakladatel, ten podnikatel najde investora, rizikového kapitalistu, který nějakým způsobem koupí minoritu v té firmě a za tu minoritu vloží do té firmy nějaké peníze. Vypadá to tak, že ten investor většinou chce nějakou minoritu, ale ty smlouvy mezi tím investorem a tím původním majitelem jsou většinou tak tvrdé, že ten investor v podstatě tu firmu ovládá.
A i když ten investor tam má minoritu, tak má třeba právo celou tu firmu prodat, přinutit toho původního majitele tu firmu prodat, dokonce i za cenu pod cenou, takže ten původní majitel o tu firmu může kdykoliv přijít. Moje druhá životní zkušenost, kterou bych vám rád tady prezentoval, je zkušenost s rizikovým kapitálem. Rizikový kapitál je nejdražší způsob financování firmy. Pokud vy budete podnikat a budete koketovat s rizikovým kapitálem, uchylte se k této možnosti, pokud žádná jiná možnost investování neexistuje. Cokoliv jiného, úvěr a tak dále, je jednodušší. Rizikovým kapitálem dáváte něco, co už nelze vzít zpátky. Rizikovým kapitálem se vzdáváte kontrolou nad svojí vlastní firmou, dáváte část firmy. Je to něco, co není likvidní, co se nedá zpátky koupit. Může se stát, že ty rizikoví kapitalisté budou tvrdit, že prostě chtějí takovéhle práva ve firmě a takovéhle předkupy, protože chtějí ochránit svoji investici, protože ten rizikový kapitál je rizikový. Ve skutečnosti rizikový kapitál je velice konzervativní způsob investice a proto rizikového kapitále není rizikový. Ten investor, ten peníze má velice dobře chráněné různými smlouvami, obsadí svoje lidi do představenstva, do dozorčí rady, často má i podpisové práva k účtům, takže ten rizikový kapitál není zas tak moc rizikový. Čím menší výše investice, tím více agresivní investor. Pokud je nějaká firma, do které investuje nějaký zavedený fond rizikového kapitálu, jako například Softbank nebo někdo takový, a investuje tam $10 milionů, $20 milionů, $100 milionů, tak jsou to lidé, kteří jednají v kravatách, jednají korektně, celý ten biznis znají prostě a nic je jen tak nevyvede z míry. Pokud prostě o ty peníze přijdou, tak ty peníze odepíšou. Čím nižší výše té investice je, tím většinou jsou horší vztahy mezi tím investorem a tím podnikatelem. Je to proto, že v těch nižších verzích investice už do těch firm investují ti samí lidé, kteří vlastní ty peníze. Ty velké investiční fondy jsou tvořeny investicemi různých malých lidí, kteří dají peníze na hromadu, takže ten, kdo vlastně ty peníze do toho fondu vložil, ani neví, kde ty jeho peníze skončí. Když to u těch menších investic jsou to peníze toho daného investora. Znamená, někdo nějakým štěstím viděl peníze, ty peníze investoval a potom pochopitelně, když se nedaří, tak je naštvaný. Nejhorší jsou takzvaní andělé. To znamená, je to člověk, který viděl peníze a svoje vlastní peníze investuje do firmy svého kamaráda. Většinou to funguje ten vztah mezi tím podnikatelem a tím rizikovým kapitalistou funguje, pokud všechno funguje tak, jak má. To znamená, že firma roste, obrat roste, tržní pozice roste. Ovšem, ne každá firma si vyvíjí takhle snadno. Prostě jsou prostě deštivé dny i v oblasti, i Seznam prostě měl ve svém rozvoji někdy nějaké přešlapy a prostě nebylo to s náma nikdy tak růžové jako třeba teďka. A tehdy se pozná, jaký ten vztah je mezi tím rizikovým kapitalistou a tím podnikatelem. A většinou se ten venture kapitalista, většinou se ten investor změní v naprostého agresora. První věc, který se ten investor začne myslet, že na vině jsou zakladatelé firmy, kteří té firmě škodí, firma je přerostla, takže první věc, dojde tam k malé válce na bordu, při valné hromadě, zakladatelé firmy jdou pryč, venture kapitalista tam dosadí svého člověka, ten začne přehazovat a firma jde ke dnu. Jsem toho svědkem dnes a denně, přečetl jsem spousta knížek s firem, které vznikly v Křemíkovém údolí a myslím si, že i v Čechách jsme toho svědky. Já jsem chodil mezi těmi investory a hledal jsem nějaký způsob investování, nějakého investora, který by byl schopen do Seznamu investovat, ale žádná ta nabídka se mi nelíbila. Byly to minoritní investice, žádná ta investice nějakým způsobem neoceňovala Seznam tak, jak bych si představoval a všechny ty investice obsahovaly takovou tou opravdu nevýhodnou akcionářskou smlouvu, ve kterou ten investor má totální kontrolu nad firmou, když se to tak nezdá. Jirka Palas, Čechošvéd, který zakladatel serveru Seznam.cz, on tu firmu potom prodal. Já nevím, jestli někdo z vás zná Jirku Palase. Co viděl? To je opravdu nádherná postava, velice charakterní člověk, nesmírně příjemný. Tak ten mě seznámil se švédskou firmou Spray International, která tenkrát dělala roll-up. Roll-up si můžete představit jako roli nějakého papíru. Roll-up znamená to, že v podstatě je to jakási business strategie, kde je nějaký trh, dejme tomu telekomunikační trh nebo internetový trh, ve kterém převládá poptávka nad nabídkou, to znamená, že firmy jsou ochotné takovéhle firmy kupovat.
Takže nějaký člověk, nějaký schopný podnikatel jde a postupně skupuje malé hráče na trhu a balí je, podobně jako když se balí nějaká role papíru, tak ty firmy balí, dává je pod jeden brand a za chvíli udělá jednu takovou, neřekl bych megafirmu, dělá nějakou firmu, která má nějaký výrazný tržní podíl a tu firmu potom prodá. A v podstatě ta matematika, taková logika tady toho dílu je v tom, že A plus B je větší než A vedle B. To znamená, že když koupíte ty dvě firmy, tak dohromady cena sfúzovaných dvou firm je větší než cena těch dvou firm samostatně. Ten Spray dělal roll-up. Chtěli prostě skoupit různé firmy po Evropě a chtěli, až to budou mít skoupené, tak chtěli udělat IPO na Nasdaqu. IPO je primární emise akcí, já pevně věřím, že všichni víme, o co se jedná. A já jsem to nevěděl, že to je roll-up. Jak jsem se setkal s těmi lidmi ze Spray, tak jsem z nich byl nadšený. Byli to lidi jako my, byli to internetoví lidi, Spray byl druhý nejnaštvanější portál ve Švédsku, bavili jsme se o těch samých technologiích, měli jsme stejné vize, stejné plány. A mým cílem bylo skutečně Seznam zapojit do té sítě Spray, pomoci jim vybudovat panevropskou síť portálů. Tenkrát Google ještě moc nebyl aktivní, tenkrát největší než to naší server byl Yahoo. A prostě jejich cílem bylo udělat evropské Yahoo a chtěl jsem pomoci v budování toho evropského Yahoo. Dokázal jsem si představit, že Čechy se stanou významnou vývojovou zemí, kde se prostě tady to bude vyvíjet, protože jsem věděl, že po technologické stránce oni na tom nejsou moc dobře. Takže jsem s nimi uzavřel deal, ve kterém koupili 30% Seznamu. Za těch 30% do Seznamu investovali $2 miliony. Celé to mělo jeden háček, že v podstatě oni udělají IPO. Až udělají IPO, tak mohou odkoupit zbytek Seznamu za předem dohodnutou cenu. Pochopitelně nechtěl jsem se Seznamu zbavovat, ale neviděl jsem lepší možnost investice a navíc jsem se chtěl stát opravdu významným akcionářem toho Spraye a chtěl jsem prožít, na vlastní oči jsem chtěl prožít to IPO. Podobně jako Yahoo nebo eBay nebo všechny ty ostatní firmy. V té době, když Spray ty peníze, když Spray se mnou uzavřel v lednu roku 2000 tu smlouvu, tak jsem se stal mediální hvězdou, protože to byly tenkrát nebývalé peníze a skutečně ty peníze byly vysoké, protože se znamenal tenkrát obrat 12 milionů korun a představte si, že nějaká firma koupí 30% firmy za tenkrát 75 milionů korun. Firmy, která má obrat 12 milionů korun a zisk prostě $500 000. Moje tvář se vyskytovala prostě na hlavních stránkách deníků a prostě byl jsem hvězda, milionář, všechno. Problém byl, že my jsme ty peníze ještě neměli. Oni se pouze zavázali, že ty peníze dají a zavázali se, že prostě v létě toho roku ty peníze na náš účet složí. Ta investice Spray do Seznamu vyvolala lavinu, to znamená, že Atlas a Centrum, naši konkurenti, získali také investice a získali daleko více peněz než my, to znamená, že i když to byly portály daleko menší, tak oni získali, pokud vím, 3 až 4 miliony dolarů nějak takhle. Když jsem zjistil, že Spray v podstatě nechce budovat nějakou síť panevropských portálů, že chtějí udělat IPO a že chtějí okamžitě ty své akcie prodat na burze, prostě, jak se říká, lidově se tomu říká, vykešovat se a vyexitovat, tak jsem zjistil, že prostě se mi to nelíbí. Prostě připadal jsem si podvodený, chtěl jsem z toho odejít, chtěl jsem prostě to vrátit zpátky, nicméně deal je deal a prostě něco takového se vrátit nedá. A tajně jsem si přál, aby IPO Spraye prostě se nekonalo a aby Spray zůstal jenom minoritním akcionářem. Netušil jsem, že si mi to vyplní. Začal jsem studovat všechny věci, které se týkaly těch akciových trhů a těch akcí a těch různých věcí a došlo mi, že mé tajné přání se asi vyplní a že dojde k pádu internetové bubliny a že žádné IPO Spray nebude. Já teď nakreslím, jak tenkrát vypadal ten Nasdaq. Nasdaq, pevně věřím, že všichni vědí, kdo je Nasdaq. Nemusím to vysvětlovat. Tak v roce 2000 internetová bublina vrcholila a ten index Nasdaq, který v podstatě sdružuje ty akcie těch internetových firm, byl na svém vrcholu a dosahoval rekordní částky 5000 bodů. V lednu 2000 jsme se Sprayem podepsali smlouvu, zavázali se, že v létě v roce 2000 zaplatí za svých 30% akcí $2 miliony. Nicméně tady jsem zjistil, že dojde k pádu té internetové bubliny a předpověděl jsem, že po amerických volbách dojde k pádu internetové bubliny, že Nasdaq klesne pod 2000 bodů, že to povede ke krachu 80% internetových firm
a že to povede ke krachu celé internetové ekonomiky. Já jsem neměl žádné ekonomické vzdělání, prostě jsem si vzal tabulku v Excelu, tam jsem si dal akcie těch internetových firm, do jedné tabulky, do druhé tabulky jsem si dal to, kolik ty firmy vydělávají. Zjistil jsem, že ty akcie jsou předražené, koukal jsem se na různé krachy ostatních internetových bublin nebo předchozích, jak byla taková ta železniční bublina, energetická bublina. Zjistil jsem, že vždycky k tomu krachu došlo po volbách. Udělal jsem tuhle predikci, dal jsem tu predikci, jsme vydali formou tiskové zprávy, už ani nechápu, proč jsme tu predikci vydávali formou tiskové zprávy. Stal jsem se naprosto největším hlupákem na českém internetu, kde se mi každý vysmíval, že jsem dal takovou predikci, protože lidé skutečně tomu internetu věřili. A stalo se přesně, jak jsem předpovídal, po volbách ta internetová bublina praskla. Problém byl, že ta internetová bublina praskla. Bylo jasné, že se IPO Spray konat nebude a Spray, pokud nemohl udělat IPO, pochopitelně nechtěl ty peníze do Seznamu investovat. Jediné, co já jsem měl nějakou akcionářskou smlouvu, ve které byla arbitráž a Spray věděl, že já peníze na arbitráž nemám. V té chvíli mi došlo, že Seznam naprosto skončil, že jsme skončili. Na jedné straně jsem potřeboval investice, potřeboval jsem přijímat lidi, dokonce jsme spousta lidí přijali, objednali jsme hardware, dlužili jsme za faktury, naši konkurenti Centrum Atlas měli investory, peníze už dostali a jiné, co jsem měl akcionářské stroj. Na jednu stranu jsem byl v novinách zobrazován jako nějaký hrdina, na druhou stranu jsme měli nezaplacené faktury. S touhle věcí jsem se nechtěl smířit a Jirka Palas mě seznámil se švédským obchodním radou, panem Stoklasou. Ten mě seznámil se švédským velvyslancem a já jsem mu celou věc odprezentoval a ten švédský velvyslanec si mě velice pečlivě vyslechl a řekl, je mi líto, je to obchodní spor dvou firem, nejsem kompetentní to řešit a pokud bych se do toho sporu chtěl zasahovat, tak rozhodně budu stát na švédské straně. Jenže v té době chtěli Švédi Čechům prodat gripeny a chtěli tady mít nějaké dobré PR, takže si kupovali celostránkové inzeráty v novinách, kde se prezentovala Švédsko jako země možností se sociálními jistotami a výhodami a gripeny nejlepší stíhačky na světě. A pan Stoklasa vysvětlil panu velvyslanci, že jsem jakási tady celebrita a že Seznam je velice používaný, že je nenaštovanější a že pokud Seznam zkrachuje, díky Švédům, že to vrhne nějaké špatné světlo. Tak pan velvyslanec si napsal telefonní číslo lidí ze Spraye a řekl, že se na to podívá, do týdne ty peníze byly na našem účtě. Takže se mi splnil můj sen. Měl jsem minoritního akcionáře, který neměl žádnou akcionářskou smlouvu, kterou by mohl ten Seznam ovládat a v podstatě jsem mohl být šťastný. Ten Spray se potom dostal do platební neschopnosti a Spray koupila firma Lycos Europe. Tenkrát ještě ani nevěděli, že spolu s tou akvizicí kupují nějakých 30% Seznamu. Ty akcie byly někde v šuplíku. Dokonce vím, že nějaký rok ty akcie nemohli najít, protože byly někde v šuplíku. A letos na jaře ty akcie prodali za 65 milionů euro. To znamená, že tam je nějaké, nevím kolika, 100% zhodnocení nebo 100násobné zhodnocení těch akcí. To si myslím, že pro ten Lycos nebo pro ten Spray byla docela dobrá investice. Ten krach internetové bubliny jsem celkem přivítal, protože Seznam byla firma výdělečná. To znamená, že peníze jsme od investora měli, Seznam byla firma výdělečná a v době, kdy ta internetová bublina byla na vrcholu, se do internetu začalo trousit spousta lidí, kteří mi osobně byli velice nesympatičtí. Já jsem uznával takovou tu tradiční zásadu, že prostě firma musí mít nějaké příjmy a výdaje, příjmy musí být větší než výdaje. A na internetu se objevovali lidi, kteří o internetu nic nevěděli a jediní, co chtěli udělat nějakou firmu a tu firmu potom prodat. Díky té internetové bublině tady ty lidi zkrachovali, odešli, zbankrotovali a jsem rád, že tam teda už nejsou. Když Seznam rostl, když jsme měli peníze, tak Seznam mohl začít velice rychle růst. Nebyli jsme limitováni nějakým účtem bankovním, kde jsme museli čekat, až tam budou nějaké peníze a pak se mohli vyplatit peníze. A tehdy se velice dobře projevila ta má vlastnost lenost, že jak já jsem byl jiný, tak jsem strašně rád pracoval a všechno, co jsem nemusel dělat, jsem delegoval. A snažil jsem se vybírat lidi, kteří byli chytřejší než já, schopnější než já, rozuměli tomu víc než já, byli rozhodně pracovitější než já. Při tom výběru těch lidí jsem se řídil jednou výraznou vlastností a to je intuice. Když se malé dítě narodí, tak nemá žádný rozum. Jedinou vlastnost, kterou má, je intuice. To malé dítě potřebuje, aby mu bylo teplo, potřebuje jíst v daný čas, potřebuje pít v daný čas, potřebuje spát v daný čas a nemá rozum a jediný, co má, je intuice. Ve 3 letech je malé dítě tak dobrý psycholog,
jako 60letý psychiatr, který prostě celý život studuje psychologii. Když jsme prostě malé děti, tak máme velice silnou intuici. Jakmile začneme chodit do školky a do školy, tak celý systém vzdělávání se nás učí, neříkám, že nás ten systém vzdělávání učí nepoužívat tu intuici, ale celý systém vzdělávání je zaměřen na to, abychom se naučili jednat racionálně, logicky, používat rozum. Ve skutečnosti, a díky tomu mnozí zapomínáme, že v našem těle je dvoujádrový procesor. Jedno jádro v tom procesoru je rozum, logika, druhé jádro toho procesoru je ta intuice, jak to cítíme. Při výběru těch lidí jsem často ani nečetl kurikulum vitae těch lidí a vždycky jsem si dával na svou intuici. A pokud jsem dal na svou intuici, tak jsem vždycky dal správné rozhodnutí a přijmul jsem správného člověka na správné místo. Pokud mi někdo nějakého člověka doporučoval a já jsem dal na jeho kurikulum vitae a tím člověkem cítil jsem tady někde, že s tím člověkem něco není v pořádku, tak s tím člověkem pak se ukázalo, že s tím člověkem skutečně není něco v pořádku. Zkuste i vy. Vy jste tady, studujete nějakou technickou fakultu, nějaký matematický obor. Zkuste i vy při nějakém životním rozhodnutí, kterým budete čelit. Kam mám nastoupit do práce? Mám zvolit tuhle životní cestu nebo tuhle? Zkuste nepoužívat rozum a zkuste to vzít srdcem. Jak to cítíte? Pochopitelně zkoušku z matematiky tímto způsobem neuděláte. Existuje jeden velký obor, kde lidé používají srdce a kde si myslím, že by naopak měli použít ten rozum, a to je při výběru životního partnera. No, spousta lidí si myslí, já to tak cítím, já jednám podle srdce. Já si myslím, že to často není srdce, že to je jiný orgán. Loňský rok se stala výrazná věc v historii Seznamu. Odešel jsem na částečnou mateřskou dovolenou, cítil jsem, že to taky lepší. Pavel Zima byl jmenován ředitelem Seznamu a zase opět jsem cítil, že to je nejlepší rozhodnutí a že na to nejlepší čas. Když jsem Pavla Zimu jmenoval tím ředitelem, tak jsem měl pocit, že to bude ředitel, který v podstatě bude velice dobrý po té exekutivní stránce a já budu dělat ty strategické věci a že se nějakým způsobem shodneme. Když jsem mu tu funkci nabídl, tak Pavel řekl, že OK, tak já si to nechám přijít hlavou a za týden se objevil v mé kanceláři s vizí, jak bych chtěl dál tu firmu rozvíjet. Mě šokovalo, že první věc, kterou chtěl udělat, je, že chtěl propustit člověka, který firmě vydělával nejvíc peněz. Bylo mi jasné, že Pavel Zima nebude ředitel, který prostě bude dělat jenom to, co já řeknu, že Pavel Zima má svoji vlastní hlavu, vlastní strategii a došlo mi, že Pavel Zima zná tu firmu po té exekutivní stránce daleko lépe než já. Dal jsem Pavlovi volnou ruku, Pavel udělal změny, které považoval za potřebné, firma nějakým způsobem se obrovsky zlepšila, posunula se nahoru a Pavel Zima, bývalý technický ředitel, měl jsem o něm pocit, že bude rozvíjet technickou stránku věci, neskutečným způsobem začal rozvíjet obchodní stránku věci a nastartoval obrat a zisk společnosti. Vůbec bych to něco takového nečekal. Loňský rok jsme také přestěhovali firmu do centra, aby to zaměstnanci Seznamáci měli daleko blíž. A loňský rok jsme také nějakým způsobem výrazně přehodnotili strategii dalšího směřování, nebo naší strategii. Ten Seznam, když vznikl, tak jsme byli takový, jako bych tak řekl, megalomani. Chtěli jsme dělat všechno prostě na tom internetu, co je. Chtěli jsme dělat zpravodajství a tady to. Cokoliv jsme viděli na internetu v zahraničí, co fungovalo, jsme hned chtěli dělat. Ta strategie se ukázala, že je chybná. Došlo k tomu, k čemu dochází u velkých firm a říká se tomu eroze brandu, nebo all over the map. Prostě jsme dělali jsme všechno a když jsme to dělali pod jiným brandem, tak spousta lidí si do dneška třeba pod slovem Seznam nedokáže představit nějakou konkrétní věc. Někdo si pod slovem Seznam představí e-mail, někdo si tam představí vyhledávání, někdo si tam představí novinky a to je špatně. Naším cílem je, aby si člověk pod tím jedním brandem představil řešení jednoho konkrétního problému. Přehodnotili jsme tu strategii a věděli jsme, že tím, jak teďka hrozí ta globální konkurence, tak se můžeme vyvíjet pouze dvěma způsoby a neexistuje žádná jiná cesta mezi tím. Buď se budeme vyvíjet jako mediální společnosti. Drtivá většina vyhledávačů, které byly na světě, se postupně změnilo v portál. Portál je umělé slovo, kteří vymysleli nějací lidé, kteří fungují v portálových společnostech. Většina uživatelů neví, co to je a
stydím se za to, že my jsme se také takhle označovali, protože je to neslaná, nemastné označení. Portál není řešení žádného problému. Řešení problému je třeba Freemail, nebo mapy, nebo prostě vyhledávač. Ale portál je něco neslané, nemastná věc. Většina těch portálů, ať už zahraničních nebo evropských, se směřují do role mediální společnosti. Začínají produkovat vlastní obsah a ty hlavní vstupní stránky těch portálů jsou plné fotografií, flashe, animací, odkazů. Ta původní role těch portálů znamená vyhledávání informací a poskytování služeb, jako je Freemail a tak dále, v tom portálu kompletně upadá. Druhá cesta, kterou jsme mohli jít, jsou technologické společnosti. To znamená, že všechny ostatní služby, které se netýkají vyhledávání a třeba z e-mailu a tak dále, outsourcovat, dát je pryč, nestarat se o ně, nechat je v chodu a zaměřit se pouze a jen na vyhledávání informací. Tato cesta pochopitelně nabízí daleko větší profit, nabízí daleko větší challenge, nicméně tam daleko větší riziko, protože tady hrozí globální konkurence. A existují pouze 4 hráči na trhu, kteří v této cestě uspěli a na svém lokálním trhu mají větší tržní podíl než Google. Je to korejský Naver, čínské Baidu, ruský Yandex a český Seznam. My jsme se rozhodli, že půjdeme touto cestou, že ta cesta je daleko více riskantní, ale pokud ta cesta vyjde, tak to bude prostě větší prče. Dokonce jsme se spojili s ruským Yandexem, šli jsme navštívit Rusy do Ruska, Rusové se šli podívat tady do Seznamu a zjistili jsme, že ty společnosti jsou naprosto totožné. Když se koukneme na to logo Yandexu, tak zjistíte, že tam červené pak je černý to. Ta společnost má propagační materiály, které vypadají stejně jako naši. Máme propagační materiály a v těch propagačních materiálech je taková červená linka dole. Oni mají propagační materiály s červenou linkou dole. A když jsem to viděl, tak jsem normálně byl v šoku. Jsem říkal, to se připadalo jako v nějakém kafkovském snu. A nejvíc jsem si v tom snu připadal, když zakladatel a spolumajitel a ředitel společnosti Yandex pro mě přijel svým vlastním autem. Arkádij Volos, zakladatel Yandexu, má naprosto stejné auto jako já, včetně stejné převodovky a stejné barvy. Jsem byl v šoku. Rozhodli jsme se tedy, že naší hlavní strategií a hlavní vizí bude soustředit se na vyhledávání a že ty ostatní služby budeme udržovat takovým způsobem, aby byly jedničkou na svém trhu, aby prostě byly inovativní, technologicky nejvysplejší, ale 80% našich zdrojů a tak dále je zaměřené na vyhledávání. A skutečně 80% našich vývojových kapacit se týká vyhledávání. Většina se týká full textu. Ten boj je nesmírně těžký, nicméně pevně věřím, že nějakým způsobem v něm uspějeme. Uvědomujeme si, že lidé jsou klíčem k našemu úspěchu. Já přecházím k té reklamní části mé přednášky, se omlouvám. Seznam je společnost neveřejně obchodatelná, je to společnost privátní, to má obrovské výhody, že nemusíme zveřejňovat nějaké informace o našem chodu, ten chod té firmy je pružnější, efektivnější, rychlejší. Nicméně má to jednu obrovskou nevýhodu. Já nemohu dát seznamákům zaměstnanské akcie. Strašně rád bych jim dal zaměstnanecké akcie. Pokud ovšem Seznam není veřejně obchodatelnou firmou, tak ty akcie jsou nelikvidní a něco takového prostě bylo jenom prázdným gestem. Před 2 roky jsem se rozhodl, že začnu tedy lidem vyplácet podíl ze zisku a dali jsme si takový limit, že 10% zisku společnosti rozdělíme mezi lidé, většinou vývojáře. Ten první rok ten zisk byl nějakých 300 milionů korun, takže když se to prostě odečetlo o ty všechny různé daně a tak dále, tak z toho byly nějaké stovky tisíc. V roce 2007 jsme se rozhodli, že ten program rozšíříme na celou firmu, to znamená, že všichni v Seznamu, včetně sekretářek a recepčních, budou mít podíl ze zisku firmy, pokud tam zůstanou, vydrží nějakou tu zkušební dobu, byl tam nějaký další čas. A v roce 2006 byl zisk 480 milionů korun, v roce 2007 ten zisk očekáváme ještě větší. To celé vedlo k tomu, tady vidíte graf toho zisku a obratu, to celé vedlo k tomu, že 70% vývojářů v Seznamu tento rok dostane podíl ze zisku větší než 500 000 korun hrubého. To je obrovská částka, kromě svého platu dostanou ještě zisk. Já jsem na to hrdý. Já tím lidem to neznám. Já jsem na to hrdý, protože vývojáři v Silicon Valley, pokud někdo pracuje pro Apple, pro Microsoft,
pro Google, tak ti lidé dostávají zaměstnanecké akce, ty lidé si kupují auta drahá, ti lidé si kupují baráky, ti lidé žijí velice dobrým životem. Já si uvědomuji tomu, že vývojáři jsou klíčem. My jsme se rozhodli, že nepůjdeme tou cestou mediální té společnosti, my jsme se rozhodli, že půjdeme tou cestou technologické společnosti. A já si uvědomuji, že bez tohohle programu bychom nebyli schopni oslovit ty nejgeniálnější lidé, kteří v téhle republice jsou. A já pevně věřím, že někde tady mezi vámi takový lidé sedí a že se možná jednou potkáme v Seznamu. Takže kdo by z vás by nechtěl pracovat ve firmě, ve které vás práce baví, která je jedničkou ve svém oboru a díky které výplody vaší práce používají miliony lidí na celém světě. Já předpokládám, že vy asi pro vyhledávání používáte jiný vyhledávač. Nicméně, pokud si vezmeme, co všechno, jaké služby všechny provozujeme, tak spousta z vás používá třeba z naše mapy hledání třeba ve článcích, hledání ve zboží a tak dále, a tak dále. Každý rok rozdělujeme tuhle mimořádnou odměnu. Není žádný důvod, proč by ty naše zisky měly nějakým způsobem klesnout. Na adrese vývojáři Seznam.cz je náš náborový web, kde je i webová kamera, kde naši vývojáři pracují. Já se omlouvám za tuhletu reklamu, nicméně vlastní Karita řekli, že abych tam vpašoval, jak jsem tam vpašoval. A myslím si, že moje hlasivky už to mají tak akorát. A já teďka poprosím o dotazy a prosím o dlouhé dotazy, které si můžete rozmyslet a na ně pak budu krátce odpovídat. Děkuji za pozornost. První dotaz. Dotaz nebo spíš možná nabídka. Zmínili jste se, že se chcete posunovat zejména tou cestou vyhledávačů, takže pokud byste měl zájem, můžeme vám předvést zajímavou demonstraci vyhledávače v obrazových datech. Je to tak zhruba na 5 minut. Zásadně odlišného charakteru nebo pomocí textu, jak to dělají všichni, počínají od Seznamu a prostě. To by nás hodně zajímalo. Vlastník Pečínka spolu s několika vývojáři objel všechny univerzity v Čechách letošní rok. A v podstatě jsme zjistili, že pokud chceme být jedničkou v tom vyhledávání, já se totiž domnívám, že kromě klasického fulltextového vyhledávání existuje spousta minoritních vyhledávacích speciálních vyhledávačů a že pochopitelně běžný uživatel se naučí hledat ve fulltextu a řeší všechno fulltextem, ale pokročilý uživatel zjišťuje, že pro určité typy dotazů je lepší použít nějaký konkrétní vyhledávač, konkrétní specializovaný vyhledávač. V tomhletom směru si myslím, že bychom mohli excelovat a v tomhletom směru jsme dokonce začali dělat něco, co jsme nikdy nedělali. My jsme dřív vždycky byli tak trošičku jakoby vlajka za lodí, že vždycky jsme koukli, co se děje v Americe a snažili jsme to implementovat Teďka jsme zhruba tak, že nějakým způsobem máme nějaký inovativní zpoždění pár let a začínáme dělat něco, co jsme v životě nedělali, my začínáme dělat primární výzkum. Ten primární výzkum začínáme dělat ve spolupráci s univerzitami a tady ta věc, kterou jste nabídl, by nás velice dobře zajímala. Takže děkujeme, s Vlastíkem se na to podíváme tady po přednášce. Další dotaz? Já jsem slyšel, že když vyhledávám na Seznamu některé společnosti, že se na prvních místech objevují společnosti, které vás nějakým způsobem podporují. Takhle, na fulltextu to není pravda. Na fulltextu skutečně tam je S-rank, PageRank, jsou tam složité algoritmy, jsou tam stovky milionů stránek ve fulltextu a není pravda, že by některé firmy byly zvýhodněné. Některé firmy ty stránky mají takzvaně SEO optimalizované, to znamená, že mají ty klíčová slova na těch stránkách a na stránkách odkazujících vymyšlené tak, že se na ty klíčová slova dostanou dopředu. To je něco, co prostě je legální a v podstatě ty SEO optimalizáři jsou vždycky o krok před námi. To znamená, že oni vymyslí nějaký způsob, jak tu stránku dostat nahoru a my zase prostě hledáme způsob, jak to udělat spravedlivé. Oni zase přijdou, jakým způsobem to obelstít a my zase hledáme. Takže oni jsou o krok napřed a bohužel jediný způsob, jakým způsobem tomu čelit, je sbírat informace o uživatelském chování. To znamená, že prostě sbírat logy od providerů a tak dále a to bych ten nerad rozvíjel. Další dotaz, jo, ještě, tak tady je dotaz pán. Hovořili jste tady o vyhledávání a zajímalo mě, jestli taky vyvíjíte nějaké technologie pro sběr dat, jo? Protože ono, když se vyhledává, tak aby se bylo v čem vyhledávat, třeba mapy, tady potřeba... Sbíráme data robotem, teďka jsme spustili nový fulltext, fulltext 1G, což je fulltextová technologie, která bude schopná indexovat miliardy stránek. A skutečně chceme v Čechách mít naindexovanou každou pitomou diskuzní skupinu, i kdyby třeba tam byla duplicitně.
A ten Flutex 1G, teďka ten jeho potenciál se neužije, protože ještě nemáme k tomu robota, který by byl schopen tu miliardu stránek nasosat a udržovat ji aktuálně. Takže teďka vyvíjíme toho robota, který to bude sosat. Před 2 měsíci byl na návštěvě Arkady Volos v Praze a měl nějakou zájem, aby jsme toho robota vyvíjeli společně s Rusama, aby to bylo stejné jako prostě pro Yandex i pro Seznam. Ale my jsme řekli, že si toho robota vyvineme sami a pak jim dáme ty zdrojáky. My s tím Yandexem čas od času se pokoušíme vyměnit si zdrojové kódy, vyměňujeme si know-how, zdrojové kódy, všechno. Zatím nedošlo k nějakému většímu propojení té technologie, ale ta spolupráce s tím je tam velice těsná a opravdu nám to hodně pomáhá. Takže ty data sbíráme. Tady je další dotaz. Můžu mít ještě jeden dotaz. Já bych se vás chtěl zeptat, jestli budou mapy CZ nějakým způsobem aktualizovány. Některé data už nejsou aktuální. Budou aktualizovány, teďka se chystá, už běží projekt, který bude spuštěn někdy teďka v květnu. Takže zhruba za 2. Květen už byl, takže původní plán loňský byl, že to bude v květnu, takže všechno má se zpoždění. Dojde k obrovské bych tak řekl, inovaci v mapách, kde dojde k inovaci i v tom uživatelském ovládání, které nebude jednodušší, protože tam přibude trošičku funkce, to znamená, že při zachování stávající jednoduchosti se tam snažíme přidat nějakou funkcionalitu. Dojde k novým mapovým podkladům, které jsou nafoceny. Ta republika se nefotí najednou, to znamená, že některá část republiky je třeba z 2 roky stará, některá část republiky je půl roku stará, takže bude mít ty poslední letecké mapy, které nám dodá dodavatel. Budou tam nějaké výrazné inovace, budou tam nové vrstvy, bude tam spousta inovací. Ten projekt se jmenuje Mapy 2007 a měl by být spuštěn asi za 2 měsíce. Mapy jsou jednou z našich klíčových služeb. Já bych se chtěla zeptat, co si myslíte o nefinanční motivaci vašich zaměstnanců, tak jak to dělá ten druhý vyhledávač. To znamená zejména spousta kvalitního jídla zdarma a možnost pracovat na svých projektech. Že mně se zdá, že nejgeniálnější programátoři, jim ty peníze jsou v podstatě ukradeny. No tak pokud někdo nemusí platit hypotéku a tak dále a nemá třeba 2 děti, tak pochopitelně ty peníze jsou ukradený, ale skutečně ty lidé pokud ten člověk ty lidé přijdou z vysoké školy, jo, a opravdu ty peníze jsou jim ukradený, jo, ale potom začnou ožení se, začnou řešit to bydlení a ty peníze zjistí, že potřebují k životu, jo. Takže ti lidé si těch peněz všímají. Ti programátoři vypadají, že prostě chodí do práce v obleči s dlouhým vlasem, vypadají, že neumí do 5 počítač, ale jsou to nesmírně chytří, racionální, analyticky myslící lidé, kteří pokud někdo najde na trhu nejlepší, nejvýhodnější hypotéku, tak to jsou ty největší introverti u nás ve vývojovém oddělení. Prosím. My jídlo teda zdarma nemáme, protože my jsme se pokoušeli ještě v těch starých kancelářích udělat nějakou jídelnu, kde by bylo jídlo zdarma a narazili jsme na obrovské problémy s různými předpisy a s různou daňovou odečitatelností. Prostě jsme vyloženě narazili na prostě bariéru úřadů a prostě úplně neskutečnou. Takže jsme se přestěhovali do centra firmy, kde si lidé mohou vybrat v okolí asi 20 různých restaurací, kam mohou jít na jídlo. Snažíme se ty lidi oceňovat hlavně finančně. Máme tam tučňákoden, kdy v podstatě každý ten programátor má tam taková tabule na dveřích, si jeden den v měsíci zaškrtne a může si v podstatě v tom dnu dělat na svém počítači, co chce a tak dále, tak dále. Podporujeme to, aby si ti lidé zapojili do toho projektu od začátku do konce, i když třeba nejsou na pozici, kde by se mohli zapojit od začátku do konce. To znamená, že i když je to programátor, který prostě vyvíjí jenom nějakou komponentu pro nějaký vyhledávač, tak ten programátor, pokud chce, a spousta lidí to vítá, je třeba i o zrodu té grafické podoby a chodí za tím grafikem a má k tomu nějaké připomínky a tak dále. To znamená, že prostě všechny tady ty porady se řeší dohromady. Takže to je motivace, jakým způsobem ty lidi motivujeme my. V každém případě potom je tam, si myslím, že i dobrá parta, ale to si myslím, že je asi v každém vývojovém oddělení. To jsou lidi, kteří mají stejné DNA, sledují stejné filmy, mají stejné měřítka hodnot, mají rádi stejný operační systém. Takže prostě tímhle způsobem. S tím jídlem bohužel jsme narazili. Strašně jsem chtěl to jídlo mít, už kvůli sobě, protože mě nebaví chodit někam na oběd po restauracích, já to prostě nemám rád. A skutečně narazili jsme na obrovskou bariéru úřadu. Tak jo, další dotaz. Můžu se zeptat, kolik týmů je tak po republice, nebo je to jeden hlavní tým v Praze? Je to jeden hlavní? Je to jeden hlavní tým v Praze, pokoušeli jsme se to rozšířit po celé republice, narazili jsme na problémy v tom směru, že by se to už daleko hůře jakoby řídilo.
Yandex má několik týmů po celém Rusku, jak tam jsou ty časové pásma, tak prostě třeba ten jeden tým jde spát, ten druhý tým už stává, teďka se musí nějakým způsobem domluvit. A ten vývoj se strašně zdražuje. Takže máme jeden tým v Praze, děláme to, že máme služební byty. To znamená, že prostě člověk přijde z Prahy a než se rozkouká, tak zdarma prostě dostane klíčky od bytu. A máme několik služebních bytů, kde bydlí. Já jsem v tom bytě teda nebyl, takže doufám, že se tam udržuje aspoň nějaký základní pořádek. Pardon. Máme několik vývojových týmů, teďka tuším 5 nebo 6. 6. A snažíme se ty lidi nemigrovat mezi projekty, to znamená, že ti lidi mají, každý ten tým má jeden hlavní projekt, nebo jednu hlavní službu, kterou neustále jakoby si holedbá, a pak má několik dalších sekundárních služeb, o které se musíme z nějakých historických důvodů také starat. Ono to člověka naštve, protože my jsme udělali tu strategii, kde se budeme zaměřovat jako technologickou společnost a řekli jsme si, OK, zaměříme se na vyhledávání. Je tam největší challenge, prostě budeme bojovat proti globální konkurenci a bude nás to bavit. Ale problém je, co uděláme s novinkami? Nejnaštvanější zpravodajský web v Čechách, 4krát naštvanější než i dnes. Co uděláme se sportem? Prostě problém je, že my máme v každém segmentu nějakou jedničku na trhu, kterou prostě jako je těžké nějakým způsobem jako prostě tak pustit, takže to se snažíme nějakým způsobem udržovat. Lidé.cz, nejnaštvanější chat, jo, prostě hry.cz, nejnaštvanější tady to, jo, horoskop, takže prostě máme spousta těch služeb a to se snažíme nějakým způsobem outsourcovat, takže hledáme třetí firmy, které by se tím zabývaly. Prostě chceme, aby ty naše mozky, které sedí v Seznamu, se zabývaly jenom těma vyhledávacíma službami. Takže máme 5 až 6 týmů, ty týmy mají kolem 3 až 5 lidí, 3 až 6 lidí, největší tým je teda fulltextový. V tom týmu je vždycky nějaký senior programátor, který tomu týmu vede, a pak tam jsou ostatní programátoři. A největší motivace těch ostatních programátorů je stát se tím senior programátorem a mít jednou svůj vlastní tým. A bohužel nám ty programátoři probublávají nahoru, stávají se senior programátory a největší věc, co mě strašně mrzí, že oni probublávají až do managementu. Nám ty programátoři neodchází nám se nestalo, že by nějaký kvalitní senior programátor odešel do jiné firmy, ale prostě nám ti lidé probublávají a stávají se z nich výborní projekt manažeři a výborní šéfové vývojového oddělení, a pak už tady neprogramují. A prostě já vždycky přijde za mnou nějaký člověk, Vlasta, řekne, prosím tě pěkně, já bych chtěl, Pavel už tady dělá, dejme tomu programátora 6 let, už je unavený a je to výborný projekt manažer, já bych z něj chtěl projekt manažer, on má výborný komunikační schopnosti a tak dále. A říkal, a zatraceně. Zase jsme přišli o jednoho výborného programátora. Říkám, Pavle, a teďka jsme přišli díky tobě o bezvadného programátora a chci, aby si byl nejlepší projekt manažer. A skutečně z těch výborných programátorů jsou výborní manažeři. Já nevím, čím to tak je prostě, ale prostě jsou z nich výborní manažeři. Další dotaz? Používáte tenhle jazyk k něčemu nebo to? Máme estrality jsou napsány v PHP z nějakých historických důvodů a necháme to v PHP a funguje to v PHP a hledali jsme ty programátory ze 2 důvodů. Za prvé jsme chtěli, aby ty lidé pracovali na těch estralitách a pak jsme přijali před 3-4 roky asi 5 programátorů v PHP a teďka se přiznám, udělali jsme z nich Cčkaře. Udělali jsme z nich Cčkaře, tím pádem jsme zvedli jejich platovou hladinu, že jo, zvedli jsme jejich uplatnění. Nezdá se, že by ty lidé nějakým způsobem trpěli pod nadvládou Cčka, takže v podstatě, když je programátor dobrý, tak je jedno, v jakém jazyce programuje. Já jsem špatný programátor, takže prostě zaplať pámu, že neprogramuji v jakémkoliv programovacím jazyce. Můj nejoblíbenější programovací jazyk byl Perl, já nevím, jestli tady někdo z vás zná Perl. To je takový prasojazyk, to je. V tom jazyce dokážete napsat nějaký program, aniž byste použili jediný lexikální symbol, jenom díky těm závorkám a hvězdičkám a tak dále. Takže v podstatě my zastáváme názor, že programátor je buď dobrý nebo špatný a jedno jako v programovacím jazyku. A problém je v tom, že když se napíše do inzerátu vstupního C, C++, tak se spousta programátorů do toho lekne. Ten jazyk C je opravdu, bych řekl, state of the art. Je to prostě velice obtížný programovací jazyk, který má spousta věciček, spousta věcí, ve kterých se dá udělat chybu. Je to prostě jazyk, ve kterém se musí programovat dobře, nebo by se v tom programovacím jazyku nemělo programovat vůbec. Nicméně ten výstup z toho C je nesmírně efektivní.
Takže my děláme i to, že prostě hledáme programátory v jiných programovacích jazycích, které jsou třeba příbuzné k tomu C, PHP teda není příbuzné k tomu C, a postupně z nich nějakou nenáslednou formou se snažíme dělat C. Protože když se objeví inzerát, hledáme C++ programátora, tak někdo dělá v Javě, nějaký geniální programátor dělá v Javě a hned se lekne, ježiš, C++, to je ten programovací jazyk, kde jsou prostě ty buffery, který můžu přetéct a ten jazyk prostě nemám rád. Další dotaz? Chci to zeptat na další vývoj mapy API. Co bude a jestli se bude dál vyvíjet s těma mapama, jsi říkal, bude dál vyvíjet ty mapy API. Tak my jsme to mapy API a celkem mě zklamalo, že to přijetí bylo takové chladné. My jsme to mapy API udělali hlavně jednoduchý, protože to mapy API Google je strašně složitý a ten manuál k tomu má nějakých prostě stovky stránek. Takže my se chtěli dělat jednoduchý, primitivní mapy API, který by kdokoliv mohl integrovat do svých stránek. Pak se ukázalo, že prostě ty lidi spíš touží potom sofistikovanější mapy API. Takže jsme tu strategii museli přehodnotit a je to součást tady toho projektu. A nové mapy API je součást teďka toho projektu. Jestli dojde k nějaké změně licence právě jako na mapy API, se vlastně nemůže použít na komerčních stránkách, na Google API. No, bohužel prostě ten dodavatel dat, Geodis, který fotí tu Českou republiku, prostě nám tu Českou republiku prodává, takhle prodává nám ty letecké mapy a prostě vyměnil si, že ta licence bude vypadat tímto způsobem. To by vlastně mohlo být většímu rozšíření, protože by to bude používat firmy ke zobrazování adresáře. My jim to říkáme. Nedá se s tím dělat, oni prostě jsou majitelé těch dat. Jo. Další dotaz. Ty klasické mapy se dají použít pro komerční, my s tím nemáme žádný problém. Ještě by se dalo dělat jednu věc, že bychom do toho mapy API dávali nikoliv letecké snímky, které nám dává Geodis, ale použili bychom letecké snímky, jak se jmenuje ten úřad, ten americký, to je ten NASA. Použili bychom ty letecké snímky NASA, které jsou volně šiřitelné. A to jsou ty samé letecké snímky, které jsou na Google. Jsou to prostě takové ty složená mozaika, kde prostě části kvalitní, části nekvalitní, tak to jsou volně šiřitelné satelitní letecké snímky, které bychom mohli použít. To znamená, že pro mapy API čas bychom mohli dělat to, že bychom dali méně kvalitní satelitní snímky, ale vy pravděpodobně v tom API chcete mít ty kvalitní letecké snímky. Bohužel ty data nejsou naše, nedá se s tím nic dělat. Tady je dotaz, tady ten pán. Tak bych se zeptal, jestli můžete, nebo jestli máte představu, jaký je poměr počtu indexovaných stránek vámi v seznamu proti Google? Českých stránek. Ano. V současné chvíli jsme na tom daleko hůř než Google. Je to proto, že v podstatě nemáme toho nového robota. Až bude napsán ten nový robot, který bude teďka v létě, tak si myslím, že se to naopak převrátí a že chtěli bychom mít tak 2x, 3x více indexovaných stránek, chtěli bychom mít ještě do větší hloubky v tom serveru. Ty fulltexty dělají to, že oni nejsou schopni indexovat každou stránku, to znamená, že oni tu stránku buď zahodí, nebo si ji dají do indexu podle určitých kritérií. Kritérie je třeba PageRank, SRank, to znamená, že ta stránka má nějaký vysoký PageRank. Že na tom webovském serveru má nějakou úroveň toho vnoření, že to URL má nějakou délku, nebo že to URL nějakým způsobem vypadá, že tu stránku někdo vůbec navštěvuje. A ty stránky, které v tomhle ty stránky, které prostě, bych tak řekl, nesplňují tyto podmínky, tak ty se prostě zahazují. Proto když třeba s nějaký vyhledávač chce zvětšit ten svůj index, prostě zdvojnásobek, tak poupraví tyhle podmínky a ten robot prostě najednou nasosá 2x víc stránek. Což ovšem zase vede k druhé věci, že se celý ten proces vyhledávání je obtížný, protože je jednodušší prohledávat 100 milionů stránek než 1 miliardu stránek, takže prostě se musí nakoupit další mraky serverů, které to budou prohledávat, musí to nějakým způsobem jako prostě rozdistribuovat. A další problém je v tom, že se trošičku zase zamíchá to pořadí a ty všechny PageRanky a SRanky se zase musí nějakým způsobem přepočítat a tak dále. Vede to i k tomu, prostě ta velikost databáze, taková ta databáze jde ruku v ruce s kvalitou toho výsledku, s tou relevancí. Tam je dotaz, pán v zeleném tričku. Na jakém místě se znám ve světovém žebříčku vyhledávač? Ve světovém žebříčku nevím. Mám dojem, že jsme v první 50 nejnaštvanějších serverů na světě. Tam jsme se dostali, ale v Čechách jsme jednička a v tom světovém žebříčku nevím. Vím, že jak je ten program Google Analytics, tak tam, jak jsou ty světové vyhledávače, tak tam ten seznam figuruje jako prostě jeden z nejvýznamnějších světových vyhledávačů. Takže asi tak nějak. To je všechno, co vím. Tamhle dotaz. Já bych se chtěl zeptat, kolik máte Linuxových návštěvníků a jak se díváte na možnost Linuxu na desku? Zajímavý dotaz. Já jsem si teďka pořídil nový počítač, mám tam Visty teda. Ale já, když jsem zakládal seznam, tak ten seznam běžel vždycky na Linuxu.
A já jsem byl strašný Linuxář, ale vždycky vedle toho Linuxu jsem měl počítač s Windowsema. Už kvůli tomu, že na těch Windowsích prostě běžel Photoshop a běžel tam Excel, ve kterém se vystavoval faktury a tak dále. Takže já sám osobně jsem Linux na desktopu nikdy nepoužíval. Ten počet Linuxových návštěvníků na webovské servery, nejenom na Seznamu obecně, se pohybuje kolem 1–2%. Já si myslím, že Linux je operační systém, který je výborný na servery a pokud je někdo geek a prostě chce si to konfigurovat, chce si s tím hrát, tak prostě ať si prostě hraje s tím desktopem, ale pro běžného uživatele si myslím, že je to hodně složité. Já sám jsem se pokoušel nainstalovat asi před 2 roky Ubuntu u sebe na počítači, mám celkem standardní jakoby hardware a nepodařilo se mi, samozřejmě tam mi naběhl ten desktop a nějakým způsobem to nakonfiguroval, nepodařilo se mi tam rozchodit spousta věcí a to jsem slyšel, že ten Ubuntu je velice přátelský operační systém. Já si myslím, že ten Linux má obrovský význam pro ty servery. Kdybychom si vzali 10 nejnašťovanějších webovských serverů na světě, tak si myslím, že v té první trojice je to Linux a BSD. Myslím, že spíš třeba z BSD než ten Linux. A v té první desítce běží na Windowsích pouze 2, a to je Microsoft a Amazon, pokud vím. Všechno to běží na Linuxu, na BSDčku. Vůbec to, že Linux a BSD je k dispozici zdarma, stojí za tím, že se ten internet takhle rychle rozšířil. Kdyby neexistoval Linux, který nainstalujete na každou levnou mašinu za 5000 a je zdarma si ho stáhnete a nakonfigurujete tam DNS nebo nějaký webovský server, kdybyste místo toho museli kupovat nějakou drahou licenci za server Windows NT nebo nějakého drahého SANa za 500 000 korun, tak by se nikdy internet nerozšířil tak rychle. Tady další dotaz. Mě jenom zajímalo, jak cítíte a jestli hodláte ještě nějak ve velkém zareagovat na to, že Google plánuje tady v republice budovat vývojové centrum nějaké větší než v ostatních státech pro vlastně tady do střední Evropy. No, já jsem to zareagoval, takže jsem tady. Pochopně na to reagujeme, je to obrovská konkurence, protože v podstatě pokud nebudeme mít ty nejlepší lidi, kteří na tom trhu jsou, nebo kteří jako jsou schopni na to nejlepší, tak v tom technologickém boji neuspějeme. Pevně věřím, že se nikdy nebudeme muset uchýlit do takové té taktiky, že se staneme tou mediální společností. Protože my, i když se snažím, aby ten Seznam byl tou technologickou společností, tak my kdykoliv můžeme jít zpátky do té technologické, můžeme prostě na Seznam dát víc fotek a víc flashy a tak dále a jsme tou mediální společností a pochopitelně jako mediální společnost budeme úspěšní a budeme mít nějaký zisk, ale prostě už to nebude ten hlavní boj prostě s tím hlavním nepřítelem. Takže já jsem zareagoval tím, že jsem tady a v podstatě u nás v tom samém baráku, ve kterém my máme kanceláře, otevřela nejmenovaná významná světová firma Vývojové centrum a otevřela to centrum, pokud vím, před měsícem a říkali, že budou přijímat pouze programátory seniory, C++. To znamená, že takové ty prostě, většinou málo kdy takového člověka seženete, většinou ten člověk přijde z vysoké školy a vy toho člověka v podstatě říkal bych, vychováte. Ten člověk si prostě musí projít určitým učícím procesem a pak se z něj stane ten seriózní programátor po nějakých 2-3 letech. A oni řekli, že už budou přijímat ty hotové programátory, ty kanceláře zatím zejí prázdnotou. Zatím jsem neviděl, že by tam měli ani jednoho programátora. Takže tady je spousta dotazů. Jak já to vezmu? Pamatujte si, kdo jste se hlásil, já to vezmu od spoda, jestli můžu poprosit. Jo? Takže tady ten pán. Já bych právě na tom navázal. Vy jste říkali, že se chcete tomu Google bránit. Nebylo by lepší třeba spíš jakoby zaútočit a pokusit se jako o expanzi, jakože třeba okolní státy napřed, nebo zaměřit to vyhledávání i ven? Tady té možnosti jsme také uvažovali, ale v podstatě my jsme lokální společnost. Pokud bychom chtěli být globální společnost, tak už ty procesy, které máme ve firmě, musí být nastaveny globálně. A veškerý software, cokoliv, co vyvíjíme pro sebe, je pro nás, pro naši vlastní spotřebu a je to prostě pro lokální účely. Ten trh v zahraničí je už obsazený. V Evropě všude v Evropě se hledá Googlem. Ty lokální portály, které tam byly, se staly těmi mediálními portály. Jedním z těch screenshotů je italský Virgilio. Jo, to je ten screenshot s tím modrým pruhem, to je italský Virgilio. Všechny ty portály se staly tím mediálním portálem a dominuje tam Google. Takže já se osobně myslím, že právě tady ta strategie by nám mohla spíš uškodit, že bychom se přestali soustředit na tu Českou republiku. Já si myslím, že prostě jsou určité názory, že prostě pokud nejsiš globální firma, tak umři. Já si myslím, že existuje spousta lokálních firm,
které jsou na tom lokální firmy a jsou prostě tam hvězdou. Pokud prostě se budeme snažit ty naše uživatele nějakým způsobem hledbat a prostě dát jim to, co potřebují, tak není důvod, proč bychom, aniž bychom byli globální společnost, neuspěli. Další dotaz tam. Můj dotaz byl, četla jsem, že Google už vlastní elektrárnu, tak jsem se chtěla zeptat, kdy koupíte elektrárnu, ale abych byla trošku konkrétnější, abych měla lepší představu. Chtěla jsem vědět, pokud mi můžete odpovědět zhruba vaše počty serverů a diskové objemy a jakým způsobem řešíte chlazení. Tak jo. S tou elektrárnou máme, je to celkem racionální krok a my máme stejný problém, protože my, když jsme dělali hosting, teďka hledali jsme do další lokalitu na hosting, tak jsme zjistili, že není problém místa, není problém těch linek do internetu, zjistili jsme, že největší problém jsou prostě kapacita proudu. My často třeba některé naše projekty stojí proto, že my nejsme schopní tam zapojit dalších 20 serverů, protože prostě není dostatek proudu. Problém je, že ten proud prostě roste, že každý rok prostě ta cena proudu roste výš a výš, takže ten náš náklad, prostě náklad na provoz těch serverů je daleko větší. Takže elektrárnu kupovat nebudeme a pevně věříme, že se postaví další jaderné elektrárny, že se nějakým způsobem liberalizuje trh daleko lépe a že prostě ten proud aspoň nebude růst, když už nebude klesat a počet serverů mi řekne tady Vlastík. V současné chvíli máme zhruba 1000 serverů a spotřeba v tom našem telehouseu, jak jsem to počítal onehda, je rovná spotřebě 1700 domácností. A zhruba ty diskové kapacity? Diskové kapacity, když do toho zahrnu e-mail, který teďka vlastně bude dvakrát, tak se dostáváme už k petabajtu do konce roku. Dobře, děkuji. Další dotaz tady. Chtěl jsem dotaz, kolik má seznam zaměstnanců? Tak v současné chvíli je to skoro 500. Z toho 200 zaměstnanců tvoří naše, my jsme měli obchodní síť, kde ty lidé pracovali na živnostenský list, což nebylo úplně nejideálnější, jak pro naše zákazníky, tak pro ty lidi samotné. Takže tyhle ty lidi jsme převedli na plný pracovní poměr, což zase chvíli máme 200 zaměstnanců. My jsme měli 200 zaměstnanců kmenových a z toho těch 300 asi v té obchodní síti. Takže 250 na centrále a zbytek je v té síti, to znamená po celé republice. Máme v každém malém městě máme pobočku, kde je to obchodní zastoupení, kde jsou tady ty obchodníci. Takže v té centrále v Praze máme 250 lidí, celkem máme 500 lidí. Tamhle dotaz. Pan. Takový velký projekt ještě dělat pořád s tou prvotní myšlenkou, z kterou jste došel a seznam založil, že vlastně vás to baví a že chcete ten internet zlepšit. Tak jako v současnosti už to není jako zlepšit internet, jako internet není můj, nikoho, abych jako měl právo ten český. Tak jako mě to stále baví. Baví mě už trošičku něco jiného, než mě bavilo předtím. Baví mě strašně návrh toho uživatelského rozhraní. A skutečně, když byste se koukli, kde je moje kancelář, tak moje kancelář není někde mezi finančním oddělením a obchodním oddělením, kde by asi moje kancelář správně měla být. Moje kancelář je uprostřed oddělení produktového, to znamená, že kolem mé kanceláře jsou Pavel Zima, projekt manažeři a grafici, kteří dělají grafické návrhy těch služeb. A v podstatě si několikrát denně volám s Karlem, který dělá ty grafické návrhy těch služeb a řešíme prostě grafický návrh služeb. Znamená, ještě před 2 lety, než nastoupil k nám Karel Pětruchno, tak jsem drtivou většinu grafických designů nebo toho, jak ten seznam vypadá, kreslil já ve Photoshopu. Já jsem nakreslil a takhle to bylo. Nebyly žádné uživatelské testy, ani žádné testy prostě klikavosti a prostě, když se někdo zeptal, proč je to takhle, proč to logo je takhle vpravo, tak vždycky bylo, protože tak Ivo řekl. Teďka nastoupil Karel a děláme oční testy, jak se ty lidi koukají, děláme uživatelské testy, ptáme se uživatelů, vyhodnocujeme, kam ti lidi na těch stránkách klikají. Ukázalo se, nechci teďka teda samochvála, jako teďka tady bude zaznít moje ego, ukázalo se, že i když předtím jsem to dělal bez těch testů a dělal jsem to pouze svojí intuicí, svým srdcem, tak jsem se velice dokázal trefit do toho, co uživatelé chtějí. Že vlastně ty uživatelské testy, které děláme na základě toho chování, jsou velice přesně podobné tomu, co jsem dělal já, co jsem kreslil já, aniž bych ty testy dělal. A v současné chvíli teda ty grafické návrhy kreslí Karel a Pepa a řeší to se mnou, znamená vždycky on to vytiskne na velkou plachtu a tam to škrtáme a hádáme se a prostě řešíme to a já prostě říkám něco, protože tak cítím, že to tak má být a on říká, že to prostě musí otestovat a příkladem nějaká služba, nějaká skutečně třeba významná služba, jako nová grafická podoba sportu, to je 50 různých grafických návrhů. 50 různých grafických návrhů, změn, drobností a pak se stane to, že ten sport uděláte a že se to naprogramuje do toho HTML, že to nakóduje
A když se to proklikáte, tak zjistíte, že to funguje na té obrazovce v tom živém, s těmi živými daty to vypadá trošičku jinak, než v tom Photoshopu nakreslený. A jak na to koukáte, říkáte, no chlapi, je to fajn, krásně, dělá se na tom 14 dní, ale tady to prostě se musí trošičku předělat. Jo. A takže prostě lidi jsou naštvaní, ale prostě musí se nějaká část předělat, protože na té obrazovce to funguje jinak. Takže strašně baví to uživatelské rozhraní a to mě baví maximálně. Jsou věci, které mě třeba z té firmě nebaví, a to je taková ta exekutiva. Znamená, jako prostě, když jsem ještě byl ředitelem, než byl ředitelem Pavel Zima, tak úplně nejhorší chvíle svého života jsem vždycky prožíval, když přišel šéf oddělení XY a řekl, no jo, a můj kolega v tomhle oddělení má 2 služební auta, máme jenom 1 služební auto a taky by si zasloužil 2 služební auta. Říkal, ježišmarja, proč já řeším tady ty věci? Prostě jsem tomu vůbec nerozuměl, nechtěl jsem to řešit. Zaplať pánbůh, výborný na to Pavel Zima, takže v podstatě mě to baví. Než se Pavel Zima stal ředitelem, tak opravdu musím říct, že mě ta firma opravdu čas od času, když jsem řešil tu exekutivu, lezla na nervy. Třeba jsem věděl, že velká firma musí mít rozpočet, tak jsem na poradě vedení řekl, chlapi, potřebujeme, abyste mi poslali rozpočet, pak mi přišly tabulky v Excelu, a jak jsem ten rozpočet musel řešit a musím to dávat do té tabulky v Excelu a jak jsem to nějak musel schvalovat. To je úplně neskutečná věc. Teďka opravdu dělám to, co mě baví. Tak jo, další dotaz, stále ten pán v oranžovém tričku. Co jste dělal ve smyslu podnikání, když jste začínal od nuly? Ono začínat od nuly, teďka v této době, kdybych třeba, myslíte, odešel nebo tak dále. To by bylo hodně těžké, protože spousta podnikatelů, kteří prodají svoji firmu, zjišťují, že už nemohou znova začít od nuly, protože každý od nich očekává, že udělá stejný úspěch, jako udělali prostě na začátku. Takže spousta lidí, kteří prodají firmu, zjistí, že až do konce života se nudí a že vlastně nemají žádnou životní náplň. Kdybych nezaložil Seznam a chtěl bych začít teďka od nuly, tak asi bych se vrhnul na primární výzkum. Ne snad proto, že by tam byl nějaký potenciál, ale protože by mě to strašně bavilo. V Americe, v Silicon Valley je firma, která se jmenuje Idealab. A je to Idealab, prostě je to firma, která koncentruje chytré lidi z univerzit a ty lidi nedělají nic jiného, než třeba koupit nějakou zajímavou hmotu, nějakou zajímavou umělou hmotu, která prostě je na trhu nová. A ty lidé přemýšlejí, jak to udělat. A když něco vymyslí, tak si dají patent. A ten patent potom zase prodají. To znamená, oni nejsou zatíženi tím, že by jim to muselo vydělávat a tak dále, ty patenty je uživí. Takže asi bych si chtěl založit nějakou vývojovou laboratoř a la Thomas Alva Edison nebo Idealab a chtěl bych vymýšlet nové věci. Mít minimum zaměstnanců, pouze lidé, kteří se zabaví primárním výzkumem a dělat primární výzkum. Tak tamhle ta řada je spodní, takže tamhle... E-mail na Seznamu měl problémy několik výpadků, měl se to řešit nějakýma dislokovanými zálohama, jak jsme daleko? Už máme dislokovanou zálohu, už máme máme dva, jak se říká, máme 2 telehousey, jedno je Nagano, druhý je TTC, jsou to 2 úplně oddělené geografické lokality, kde jsou v podstatě ty samé věci, které se začínají duplikovat. Ten proces toho duplikování teprve teďka začíná, píšeme novou architekturu toho backendu, to znamená frontend zůstane stejný a v backendu se píše se nový backend, který v podstatě bude podporovat to, že ten e-mail běží na 2 místech. To znamená, že pro nás, bohužel je to zase všechno 2krát dražší, ale nedá se s tím nic dělat. Ten backend by měl být hotový. Do měsíce. Šéfem vývojového týmu toho backendu je Vašek Blažek, což je naprosto úžasný programátor. Já když tam vždycky přijdu, tak Vašek prostě sedí a buší do klávesnice nějakým způsobem. Já mám pocit, že on prostě má neskutečně rychlý počet úhozů do klávesnice, nedělá téměř žádné chyby. A vím, že cokoliv Vašek napsal, tak fungovalo dobře. Takže prostě věřím, že ten backend bude hotov včas a potom bude celkem dlouho trvat, než se tam ty klasická data zmigrují na ten, protože to jsou penta, je to půl petabajtu, to tady nebudu představit, že jo? Takže nevím, kolik je to filmů stažených. Takže to se bude muset zmigrovat na tu novou architekturu, takže to bude trvat že to bude trvat měsíce, než se to zmigruje na tu novou architekturu a pak už to teda bude na těch 2 lokalitách. My jsme při tom e-mailu máme problém s tím, že ty nové e-maily, které vznikly na zelené louce, už vznikly s tím, že velikost e-mailu je takováhle, velikost přílohy je takováhle a internet funguje tak a tak. V době, kdy náš e-mail vznikal, tak ještě neexistoval téměř žádný e-mail, neexistoval žádný nevyžádaný e-mail, neexistoval žádný spam. Průměrná velikost přílohy byla 10 KB a v podstatě lidi byli schopni si odeslat 3-4 maily. V současné chvíli prostě už se posílají 10 megové, 50 megové přílohy,
80% naší pošty, nebo 70% pošty, kterou přicházíme, tvoří spam. To znamená, že prostě přepisujeme ten backend, aby to reflektovaly ty nové požadavky. Další dotaz? Tak tamhle ten člověk vlevo v té zelené košili. Plánujete něco jako personalizované vyhledávání nebo nějak brát v úvahu ty behaviorální faktory, jak to dělá třeba Google? Něco takového neplánujeme, a to z toho důvodu, že jsme hledali jsme vztah mezi uživatelským cookie a jak se ten uživatel pohybuje. A zjistili jsme, že opravdu naprosto mizivé procento uživatelů, když pracuje se seznamem, je přihlášeno. Dále jsme zjistili, že pokud ten člověk není přihlášen a chtěli bychom to chování toho uživatele trackovat podle jeho cookie, tak jsme došli k závěru, že to také není možné, protože ty lidé si ty cookie mažou, o jednoho počítače pracuje více lidí a ty cookie se prostě ztrácí těm uživatelům. Takže jsme zjistili, že prostě je tam strašně malá souvislost mezi tím uživatelským cookiem a tím uživatelem jako fyzickým z masa a kostí. A zjistili jsme, že i vlastně seznam homepage si teďka můžete napersonalizovat, zjistili jsme, že o to není zase tak velký zájem. Takže prostě můj názor, když děláme nějaký projekt, nějakou novou službu a dělá se nějaký plán a kreslí se ta grafika, tak vždycky těm klukům opakuje. Ta služba se musí chovat predikovatelně. Ten uživatel, když tam zadá nějaký dotaz, tak musí prostě služba splnit do očekávání. Ono se tomu uživateli nemůže stát, že když jde na počítač A, kde prostě má nějaké cookie, tak mu na nějaký dotaz vyběhne výsledek takovýhle. A když jde na počítač B, kde to cookie nemá, tak mu vyběhne jiný výsledek. Protože v tom případě se ta služba chová nepredikovatelně a ten uživatel potom k té službě má averzi. To znamená, že vždycky říkám, ta služba se musí chovat predikovatelně a taková ta prostě personalizace, taková ta tajná personalizace, která trackuje vaše cookie a podle toho cookie se vám snaží dát jiný výsledek, tak tady přímo proti té strategii té predikovatelnosti. A pokud by ten člověk musel být přihlášený, to znamená, že by tam měl username a password, tak v tom případě zase těch počet lidí, kteří tohleto využijí, je strašně malé. To jsou procenta uživatelů. Dáme ten dotaz, ten pán v tom. Jestli vůbec řešíte nějaké problémy na trhu s konkurencí, nebo jestli to všechno vypadá jako titulní stránka Seznam, a druhá otázka, proč byste chtěl dát ty akcie svých zaměstnanců? Tak problémy s konkurencí řešíme, nicméně ty vztahy s tou konkurencí jsou velice dobré. Jo? Nejsou to žádné osočování nic, prostě jsme členem stejných asociací, já si tykám a znám se s řediteli těch ostatních portálů, takže pochopitelně máme problémy s konkurencí, občas my vyjdeme s nějakou reklamou, která se jim nelíbí a oni vyjdou s reklamou, která se nám nelíbí a vždycky se to řeší nějakým kultivovaným způsobem. Co se těch akcí, tak Seznam je prostě soukromou společností, já bych tak chtěl zachovat a pokud by byl společností veřejně obchodovatelnou, tak by pochopitelně měl bych možnost těm lidem dávat opce na akcie nebo přímo akcie. Ale tím, jak ty akcie jsou nelikvidní, tak v současné chvíli je to zbytečné, protože ty akcie v podstatě nelze nějakým způsobem prodat. Když jste ty akcie přesal do oběhu, tak vás může stát, že vám ty firmy rozebere. No tak pokud to bych se musel rozhodnout nedat do oběhu všechny své akcie, že to bych se musel dát do oběhu jenom část svých akcí. Tak další dotaz, tak teďka přemýšlím. Půjdeme od zdola nahoru a tam je ten pán v té červené košili. Ano, vy přesně. Chtěl bych se zeptat, jak byste chtěl, aby vypadal Seznam za 10 let, nebo jak se No to je zajímavé, chtěl bych, aby Seznam za 10 let byl nejpoužívanější vyhledávač. Takže věří, že se nám to podaří. Uvidíme, já si myslím, že máme našlápnuto, aby se to podařilo. Zatím ten market share na poli vyhledávačů tady máme největší. A pevně věřím, že až se spustí ten nový robot, tak se daleko více zlepší ta kvalita toho full textu v té České republice a že prostě budeme tady jedničku na poli vyhledávání. Tamhle ten pán vpravo. Jaký je váš osobní přístup k zaměstnancům? Zase můžete udělat ten obrázek asi tady z té mé prezentace. Já se starám o syna, to znamená, že do té práce chodím tak 3x, 4x týdně. Skutečně nejsem tam každý den, to musím uznat. Co se týče těch zaměstnanců, no jako, já je neberu ani jako moc zaměstnance, já je beru jako kamarády, stýkám se hodně s lidmi z toho vývoje, z toho produktového oddělení, všichni mi tykají, já tykám jim.
zjišťuji, že prostě spousta lidí třeba z Výtahu potom ani neznám, jak je ta firma velká. Takže asi tak, no. To je všechno, co můžu k tomu říct. Tamhle ten pán. Já jsem se chtěl zeptat, když se nějak bojuje proti vlastně příchozímu spamu, když se nějak bojujete i proti odchozímu, který odchází třeba se silou. Je to, a my to tím spamem assassinem to prochází, ne? Neprochází to. Ale jako prostě to je 0,5%. Vím, že jsme jednou čas dokonce uvažovali, že stejným filtrem antispamovým, který prochází pro příchozí poštu, budeme kontrolovat i odchozí poštu, ale pak si nějakým způsobem jsme si zjistili, že to není zase tak velké procento té odchozí pošty, takže to neděláme. Máme... To není pošta, která přichází ze seznamu. To je spammer, který prostě do tého e-mailu napsal seznam.cz a poslal tu poštu z nějakého nezabezpečeného SMTP serveru. Zato my s tím nic nemůžeme udělat. Někdo může dokonce poslat spam vaším jménem, s vaší e-mailovou adresou a vy proti tomu nedokážete bojovat. Prostě e-mailový protokol vznikl v době, kdy internet byla akademická záležitost a na internetu bylo 20-30 lidí a tehdy vznikl protokol e-mailu. Je to nezabezpečený protokol a je to obrovská ostuda všech autorit, které se zabaví internetem, že do dneška nebyli schopni přijít s protokolem, nebyli schopni nařídit ostatním autoritám, aby implementovali nějaký lepší protokol pro posílání e-mailu. Každý rok v společnosti velké firmy, provideri, lidé, jednotlivci přichází o miliardy a desítky miliardy dolarů díky spamu. A organizace jako ICANN a tak dále nebyly schopni za 10 let nic proti tomu udělali. Už jsou na trhu protokoly, které něco takového řeší a není žádný problém ty protokoly implementovat. Jde pouze o to, aby někdo řekl, vezmeme tenhle protokol a tenhle protokol se bude do roka implementovat. Je naprostá ostuda a naprosté selhání. Dáme další dotaz? Já jsem se chcel zeptat, že jestli vy jako vyhledávač máte docela dobré informace o tom, že co lidé hledají na netu a co jich zajímá a také věci. Jestli tyto informace také prodáváte pro reklamové firmy, ale může pro Ne, neprodáváme a pro své vlastní účely je používáme méně, než by člověk dokázal čekal, protože ono je to sice krásné vidět, kdy lidé hledají a co hledají ráno, co hledají večer a co hledají lidé z Prahy, z Brna a tak dále, ale těch informací jsou takové mraky, že prostě nikdo nemá v seznamu, my to vyvíjíme všechno, a nikdo nemá v seznamu čas se těmi logy zabývat. To jsou prostě gigabajtové logy, které prostě nějakým způsobem se zálohují. Nejde kouší. V žádném případě to neprodáváme. Já nevím teďka, jak to vzít, jako prostě, že bych to vzal zase ze spoda, nebo ze zhora. Tady ten pán se hlásil dlouho. No, vydělává, ale prostě vydělává, no. Ne, je to pravda, že Seznam zase pár lidem ty miliardy dolarů vydělává, ale je to prostě neskutečný, co se děje. Jako, tady není problém, cílem není zabírat nějaký spamery. Jo. Prostě pokud zavřete spamera v Americe, tak se objeví spamer v Číně. Pokud zavřete v Číně, objeví se v Rusku. Důležité je implementovat nějaký nový protokol. Nový internetový protokol. Tak jo, tak já nevím, jak to vzít zase, jo. Tak já to vezmu zase od spoda. Tamhle ten pán se hlásí. Bylo by ohledně těch protokolů nestalo by za zkoušku začít provozovat nějaký verze těch protokolů, které jsou zabezpečený, jako na Seznamu. Takže on to samo nezačne, pokud nezačne někdo velký, kdo má vliv to používat. My jsme začali používat grey listing, můžu to říct. My začali pro zahraniční poštu pro určité typy IP check, které nevypadají moc důvěryhodně, používat grey listing, což je takový boj a zdá se, že to jako je velice účinné. A zatím uvidíme, co se jako udělá, jak na to budou reagovat uživatelé, ale ten protokol prostě nemůže zavést jeden, ten protokol musí zavést všichni. Znamená, že to není o tom, že my zavedeme nějaký protokol, pokud ten protokol nebudou podporovat všichni ostatní, tak prostě je nám to jedno. Pak tady ta paní. Já jsem se chtěla zeptat, pokud děláte nějaký vývoj třeba v oblasti vyhledávačů, jestli máte nějaké společné projekty, granty s vysokými školami, třeba Ministerstva průmyslu, Akademie věd a podobně. Ty granty nemáme, nicméně jsme s těmi vysokými školami v kontaktu a byli jsme překvapeni, jak daleko ty vysoké školy jsou v tom, co ty lidé umění a co tam dělají, jaké zajímavé věci. A my jsme něco připravovali s firmou Gibson v oblasti vyhledávačů, teď mluvím za CESNET a
myslím si, že dost něco podobného by se dělo třeba i na My vás kontaktujeme po té přednášce a půjdeme se tam podívat. My jsme vlastních objel ty vysoké školy, by se překvapili, co všechno tam je, a ty vysoké školy byly rádi, že to, co umějí, budou schopni nějakým způsobem uplatnit. Takže rádi budeme spolupracovat. Tak, tady ten pán. Jsem se chtěl zeptat, jestli je nějaký vztah právě na zmíněném vyhledávači Jigsaw, který dle mého subjektivního hodnocení vyhledává lépe než Seznam, jako na dotazy. To záleží. Který dávám. Takže jestli je nějaká spolupráce, případně nějaké jednání třeba mezi Seznamem. Jigsaw pro nás dodává některé technologie, například systém S-Click je technologicky provozován Jigsem, jako outsourcován. Já si nemyslím, že by vyhledával to Jigsaw nějakým způsobem moc dobře. Ono záleží, jaké dotazy se tam kladou, protože ono na dlouhý dvouslovný dotaz nebo tříslovný dotaz je prostě snadné. Celkem bych to řekl, tu relevanci udělat dobře a dobře to sestřídit. Daleko větší challenge je dávat správné dotazy na krátké výrazy a hlavně komerční výrazy, kde v podstatě ten sales spam nějakým způsobem vítězí. S Jigsem jsme spolupracovali, spolupracujeme s nimi jako s partnery externími. To znamená, že oni dodávají ten PPC systém S-Click, oni dodávají tu technologii zatím. Další dotaz. Plánujete třeba o založení nějaké anglicky vypsané stránky nebo nějakého anglického serveru, třeba jako Seznam.com, nějaký vyhledávač i pro uživatele zahraniční nebo jenom pro české uživatele? Ne, neuvažujeme o tom. Tam je ten pán. Vy. Já jsem dlouho se psal, když jste Brna letěl jste s letadlem Brna? Letěli jsme letadlem, bylo to zajímavé, protože ty dohlednosti byly zhruba na hranici toho, co je povolený limit. Dohlednosti byly 6 km, vítr klid, turbulence byla termická, takže jsme odletěli, byli jsme v Brně za hodinku, v Brně byl celkem čilej provoz, co mě překvapilo, dostali jsme přímo v finále dráhy 1.0, takže jsme se sklesali přes Brno, tady jsme přistáli. Byl to krásný let. No. Majitelem toho letadla je Aleš Zaorálek, šéf Alzasoftu, nebo zakladatel Alzasoftu, a říkal, abych nikde se nešířil, že to letadlo je jeho, a to letadlo má poznávací značku OKALZ, takže si myslím, že ta souvislost je zřejmá. A u toho letadla, on je to letadlo, který v podstatě je nesmírně rychlý, má zatahovací podvozek, a v tom letadle je po generální opravě a některé věci tam chyběly. Tady třeba zblbnul spínač kontroly, vytažení podvozku, takže vlastně celou dobu, co jsme letěli, to vlastník ani nezjistil, vlastník mi tady dělal druhýho pilota, tak jsem musel letět na plný plyn, protože když bych ten plyn ubral, tak tam začne houkat kontrola vysunutí podvozku, což jako by člověk neměl nechat houkat, aby se na to nezvykl. No. Takže jako na zpáteční cestu se jako hlásí izolované bouřky, takže vlastně to bude ještě, myslím si, že daleko větší challenge bude dopravit se zpátky. Jo. Při nejhorším to letadlo tady necháme a pojedeme autobusem. Ono jako to letět jako z Roudnice nebo z Prahy do Brna je ta největší, když sem jezdí autobus student agency za pár korun, že jo, a když sem je autem je člověk za 2 hodiny, to je největší blbost, kterou člověk může udělat, jo. Ale prostě člověka to lítání baví a když už ty papíry má, tak si prostě chce říct, ty papíry jsou k něčemu užiteční. Jo. Ve skutečnosti to... No, trvalo nám to díl s tou cestou na letiště, s přípravou letadla, to trvalo ta cesta díl než autem. Bylo to prostě dražší, bylo to nebezpečnější, bylo to víc nervů, ale prostě člověk má ten koníček rád. No. Když se dálnici něco stane, tak máte smůlu. No tak, ale s tím letadlem se může stát taky něco. No. Tak další dotaz, tam je ten pán. Jestli za tu dlouhou historii Seznamu je podle toho vyhledávání, tak jako vidět na tom, že ty lidi na tom internetu dělají něco jiného, nebo hledají informace, nebo pořád ty příčky v tom vyhledávání zaujímají stejný věci. My jsme si, když jsem před 2 roky dělal nějakou podrobnější analýzu těch klíčových slov, tak jsem zjistil, že pouze když jsme vezmeme nejnaštovanější klíčové slovo, které tam jsou, tenkrát to bylo SMS, věděl jsem si, že to bylo nějaký sex porno, bylo to slovo SMS, tak ty nejnaštovanější dotazy a nejnaštovanější klíčové slova mají pouze 0,05 promile nebo 0,5% z celého objemu klíčových slov. To znamená, že nějaká taková obecná představa, která panuje o tom vyhledávání je,
že tady máme žebříček těch nejpopulárnějších klíčových slov a tady jsou ty nejpopulárnější dotazy. Tady jsou slova prostě sex a SMS a práce a tak dále. A panují dotazy, že prostě tady jsou ty slova a takhle to jde níž a ta křivka se takhle snižuje. Ano, je pravda, ta křivka vypadá takhle. Tady jsou nějaké nenaštovanější dotazy a ta křivka jde dolů, ale spousta lidí by si mohlo myslet, že tady jsou nějaké desítky procent a tak dále. Tady jsou prostě nějaké drobné promile, prostě, že ty nenaštovanější slova mají skutečně strašně malou to. A co je zajímavé, tady někde už jsou dotazy, které jsou položeny pouze jednou. Já si teďka nevzpomínám, jestli je to 70% dotazů, nebo kolik. Zjistili jsme, že obrovský, je to více jak polovina, teďka nevím, jestli to 60-70% dotazů. Že drtivá většina dotazů jsou dotazy, které jsou v daném období časovém, v daném dni položeny pouze jednou. To znamená, že penzum toho, co lidé hledají, je nesmírně široké. Je to prostě, se ani nedovedete představit, co všechno lidi, jaké věci existují, co ty slova jsou, jo. Takže asi takhle takže prostě ta analýza spočívala v tom, jak jsem tu analýzu zjistil, jak jsem zjistil, že tady je prostě pár nějakých těch populárních slov, že objem tady těch slov je prostě strašně malý, jo, že dohromady to nějakých 5%, to jsou ty opakující se dotazy, jo, a pak tady je prostě naprostý množství úplně, netušil jsem, že to takového existuje. My jsme tady tu analýzu dělali v souvislosti s cache, že když jsme se Štěpánem vyvinuli první full text, to byla taková zajímavá věc. Štěpán, my jsme oba dva ještě studovali na ČVUT a když jsem zjistil, že Štěpán je tak geniální programátor, tak se říkal, hele Štěpáne, nechtěl by si vyvinout full text proces? Jsem říkal, tak vyvineme full text. A byly zimní prázdniny a Štěpán vyvíjel full text. Dohodli jsme se, že udělá ten indexer, to znamená, že on udělá tvorbu té databáze a prohledávání na tu databázi a udělám toho robota, která bude sbírat ty věci na internet. Takže já jsem v Perlu, to byl jediný jazyk, který jsem v té době ovládal, jsem v Perlu psal robota. On psal prostě ten indexer, vymysleli jsme si nějaký API, na papíře jsme si prostě řekli, jak to API bude vypadat, tak jsme to napsali na A4. Po vánočních prázdninách, po 14 dnech vánočních prázdnin jsme se sešli, Štěpán měl napsaný full text, já jsem měl napsaný robota a Štěpán toho robota psal v ANSI C, a protože neměl doma Linux, on byl velkým příznivcem operačního systému OS/2, to je teďka už mrtvý operační systém, takže to psal v ANSI C na OS 2 a v životě ten kód neskompiloval, on tam neměl ANSI C, takže on to napsal, teoreticky to napsal a neměl to nikdy skompilované. A sešli jsme se v počítačové učebně a ty kódy jsme nahráli na ten server a tam jsme ty kódy prostě jakoby spustili a on to prostě dal takový ten kompán, jak se nevím, čím se to make, dal ten příkaz make a v podstatě ono se to na první pokus bez jediného warningu zkompilovalo. On to spustil, on to začalo běžet. Jo. Takže to bylo naprosto něco neskutečného, co si nebudu představit. A ten můj robot taky fungoval, pochopitelně tam těch warningů u toho mého robota bylo víc teda. Ten nefungoval tak dobře. A spustili jsme teda, takhle jsme vyrobili první full text se Štěpánem, spustili jsme ho a tam jsme si teda tu analýzu taky hned začali dělat, co ty lidé v tom full textu hledají. A zjistili jsme, že ten napsání toho full textu by bylo jednoduché, že bychom tam mohli dát nějakou statickou cache, protože v té době ti lidé hledali to samé. Byla to zábava, porno a tak dále, tak dále. To znamená, že dříve v podstatě v době toho prvního full textu tady bylo obrovské množství těch opakujících se dotazů. To znamená, že my jsme měli cache a ta cache měla strašně velký hit rate. Prostě ta cache, spousta dotazů, každý druhý dotaz jsme uspokojili z cache. Dneska už tam, pokud vím, nějaká cache ani tam není, protože prostě ten hit rate té cache by byl malý. Protože ty dotazy jsou prostě různé. Takže to je asi tak té vaší otázce. Tamhle ten pán se hlásí. Myslíte poboček? Plánuji, já jsem na to teďka neměl čas, ale musím říct, já se pamatuju na pana Zajíčka. Běžel tenkrát v České televizi nějaký film, ve kterým byl nějaký magnát, pan Zajíček, já nevím, jak se ten film jmenuje, nevím, kdo ho hrál, ale prostě byl to nějaký člověk, který se stal ředitelem nějakého dolu, tenkrát ještě za Rakouska-Uhorska, jako první ředitel toho dolu sfáral mezi ty horníky. Tak historicky první ředitel, který objel všechny regionální pobočky, byl Pavel Zima. A znamená to, že seznam má správného ředitele, protože ten objel všechny své agentury. Já jsem to taky chystám a pevně věřím, že si do konce roku udělám čas, až ty pobočky prostě objedu. Tamhle dotaz. Kontext kniha mě zajímal, jestli neplánujete. Před asi rokem jsem přes oceán. Plánovali jsme to a dokonce jsme plánovali jsme objednávku skenerů.
A zjistili jsme jednu věc. Já jsem do toho projektu byl strašně úplně nadšenej. Spojil jsem se s panem Ježkem z Národní knihovny. Začali jsme řešit autorská práva, použili jsme naše marketingové poradce, kteří začali prostě uzavírat smlouvy s vydavateli. Problém byl v tom, že jsme v té době ve firmě začalo vznikat takovéto produktové oddělení, které mi začalo mluvit do toho, jak ty služby budou vypadat a co vlastně budeme vyvíjet a co nebudeme vyvíjet. A než jsme do toho projektu vstoupili, než jsme ty skenery objednali, tak oni si jako takhle jako ke mně jako sedli a řekli, Ivo, prosím tě pěkně, myslíš, že to je dobrý nápad? Řekl, no, to je skvělý nápad a už si Google to dělá, my to musíme dělat taky. A řekl, Ivo, a ty jsi to někdy použil na tom Google? Řekl, no použil. A říkal, a bylo ti to k něčemu? Říkal, ne, k ničemu to nebylo, nikdy jsem tam nic nenašel. A udělali jsme jednu věc, ty kluci našli nějakou americkou kavárnu v Praze, kde se stýká, tak kam chodí ta americká komunita, a tam udělali uživatelský text služeb Google a dávali těm uživatelům různé dotazy a zjistili, že i mezi těmi nejvíce pokročilými uživateli ty lidé neznají službu Google Books a že pokud tu službu třeba i znají, tak tu službu považují za naprosto neužitečnou a že prostě ta služba je jim k ničemu. A vzhledem k nákladům, které byly na jedné straně a vzhledem k tomu, že ty uživatelské testy vyšly tak, jak jsme rozhodli se, že ten projekt prostě neuděláme. Problém tam byl autorský, problém byl se skenováním. My jsme třeba si našli firmu, která by byla schopná ty firmy, my spousta věcí se snažíme outsourcovat. Cokoliv není náš core business, tak se snažíme outsourcovat. A my jsme nenašli firmu, která by byla schopná něco takového oskenovat. Ty knihy se musí nakoupit, v těch knihách se musí seříznout hřbet, ta kniha se musí dát do skeneru, musí se to projít skenerem a na konci musí vypadnout nějaký strukturovaný XML. My jsme nenašli firmu, která by byla schopná tady to dělat, jako třeba. Takže jsme se rozhodli, že ten projekt prostě nebudeme dělat a děláme, prostě vyvíjíme jiné věci. Pevně věřím, že prostě ty věci, které vyvíjí, pevně věřím, že to rozhodnutí bylo správné a ta strategie je správná. Dáme ten dotaz pán v bílém tričku. Plánujeme, máme tým, 1 nebo 2 týmy máme? Máme zatím jenom 1 tým, chceme mít 2 týmy. Ono to vypadá takhle. Ten vývoj internetu má několik fází. První fáze internetu je připojení k internetu. První fáze internetu byla někdy v roce před 10-15 lety, kdy se lidé měli možnost připojit k internetu. Druhá internetová revoluce je o tom, že ty lidé se mohou velice levně a vysokorychlostně připojit k internetu. Třetí internetová revoluce bude způsobená tím, že lidé se budou moct kdykoliv připojit k internetu na mobilním zařízení. A čtvrtá internetová revoluce bude způsobená tím, že si lidé budou moct kdekoliv připojit k internetu na mobilním zařízení, ta cena bude levná a bude to vysokorychlostní připojení. Už teďka, když máte mobil, tak se můžete připojit k internetu. Ten uživatelský zážitek je tak děsivý, že to používá mizivé procento lidí. Já to používá to pár geeků, někdo používá Operu Mini, někdo používá WAP, někdo používá takový ten klasický browser, který je prostě v těch Microsoft, tom Pocket PC, někdo používá ten nokiácký, ten HTML browser, který je založený na tom Safari. Stále ten uživatelský zážitek není tak velký, aby se to stalo mass market. Já věřím tomu, že jednou prostě budou tady zařízení, kde ten zážitek z toho používání internetu na mobilním zařízení bude tak velký, že ty lidi to budou používat. A způsobí to revoluci. Představte si, že dneska si nikdo z nás nebude představit život bez mobilního telefonu. Ještě před 15-20 lety ty mobilní telefony neexistovaly. Vždycky telefonování znamenalo, že telefonování bylo spojeno s nějakým pevným telefonním číslem a s nějakým místem. Telefonní číslo neznamenalo telefonní číslo na člověka, telefonní číslo se týkalo nějakého místa, kam jste zavolali a pak jste řekli, prosím vás pěkně, můžu mluvit s tím a tím člověkem. Mobilní telefony všechno tohle změnilo. Telefonní číslo rovná se jeden člověk, tomu člověku můžu kdykoliv zavolat. Díky těm mobilním telefonům lidé úplně jinak změnili svoje životní chování. Dřív se lidé přesně domluvali na schůzky, měli různé plány, co se stane, když se nesejdou a tak dále. Všechno musí být předem. Teďka lidé řeší všechno operativně, flexibilně, volají si na mobil a tak dále, tak dále. Něco takového se stane, až budou mít lidé zařízení v ruce, které bude umožňovat levné, vysokorychlostní připojení k internetu, který jim nabídne nějaký kvalitní uživatelský zážitek. Až to něco takového bude, tak si nebudeme představit. Až to zařízení bude mít v ruce, tak si budeme říkat, ježišmarja, jak já jsem mohl dřív žít a prostě internet to znamenalo jenom notebook a připojení k internetu to bylo jenom na počítači. Zatím takové zařízení není, kdo ví, jsem zvědav, jestli
Apple iPhone takové zařízení bude. Já jsem si teďka koupil Nokia N95, testují, ale prostě zatím takové zařízení není. Máme tým, který vyvíjí Java aplikace pro mobily a některé naše služby, které jsou vhodné udělat jako Java aplikace, vyvíjíme jako Java aplikace pro mobily. Ale zatím to není mass market, zatím je to prostě geekovin. A já si myslím, že bychom mohli dát poslední dotaz. Tak poslední dotaz. Poslední dotaz. Mám tady jeden... Poslední dotaz, tamhle ten pán v té modré košili. Jste si jako maskota Seznamu vybrali právě psa? Já nevím, já jsem tak cítil prostě. Já jsem přišel do firmy a řekl jsem, na hlavní stránce Seznamu dáme psa. A denka prostě ty lidi otevřeli pusu a řekli, jako, myslel si, že jsi se zbláznil, no, prostě to je nějaký z mých úletů, že prostě na hlavní stránku Seznamu dáme psa. A já jsem říkal, ne, já tam chci psa. A jakého psa? Černýho nebo bílého? Ne, takového českého voříška. Víte, ten pes je chytrý. Já znám, jdu na vesnici a ty vořechové, to je takový český pes, takový vychcánkové to jsou, a ten pes takhle běží, jak vrtí tím vocasem, jo, prostě strašně sympatický. A protože jsem ty služby dělal já ve Photoshopu sám, tak jsem prostě toho psa sám někde našel na internetu a prostě dal jsem ho tam a umístil jsem a od té doby je tam ten pes a už tam je. Prostě nehledejte za tom žádnou, jsem myslel, jak se to tady vezme to srdce. Nebyl to ten mozek, byl to srdce. Takže prostě neřeknu vám, jakou logickou váhu, prostě jsem tak cítil. Tak, to byl poslední dotaz a teďka přijde tombola. No, je to Brňák, ten pes je Brňák. Jo, ten pes je Brňák, je to krasty, je to Brňák. Kolik? 3? Takže 1, 2, 3. Takže a jeden batoh vyhrává číslo 6. Je tady někdo s číslem 6? Gratuluju. Číslo 111 a číslo 91. Tak gratuluju.